Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, hezký, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek ze Svobodného vysílače CS. Jak už to tak bývá, těmi nejzavilejšími kritiky minulého režimu jsou zpravidla samotní nejtvrdší exkomunisté. Dnes si rádi nasazují masku ctnostních autorit, které káží takzvané demokratické hodnoty. Jejich minulost je ale dostihuje. U některých se minulost účelově vytahuje, u jiných se takně zamlčuje, podle toho, jak se to hodí k jejich glorifikaci nebo diskreditaci. Lubomír Metnar jako ministr obrany kupuje americké vrtulníky, proto se mu jeho účast v komunistickém pohotovostním pluku nepředhazuje. Stojí na té správné straně, všechno odpuštěno. Ovšem, takový Zdeněk Ondráček z KSČM americké vrtulníky nekupuje a proto mu nasazují psí hlavu mlátičky v pohotovostním pluku. Kteří polistopadoví politici dnes vykřikují o hrůzách socialismu, ale sami byli aktivními svazáky, pracovali v podnicích PZO nebo rovnou v rozvědce. Od ředitele České televize přes rektora Karlovy univerzity až po předsedu ústavního soudu. Celý polistopadový režim stojí na sloupech, které podpírají komunističtí kádři. Ti se šikovně ukotvili v pravicovém spektru politiky, přebarvili na modro, z východu se přetočili na západ a znovu uchopili moc. Velmi rychle pochopili, kde je krajíc chleba namazaný máslem. Kariérní modrá košile bližší než rudý komunistický kabát. Abychom tak trochu oslavili výročí nedávné sametové taškařice, pojďme se podívat, kdo zinscenoval pochod z Albertova právě na Národní třídu, kdo vydal pokyn ke skartaci důležitých svazků STB a jaké klíčové postavy utvářely rodící se trancování zlata, rabování bankovních sejfů a trhání našeho páteřního průmyslu na kusy. Nejenom o tom si budu povídat dnes u nás na Svobodném vysílači s bývalým policejním prezidentem a předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným. Stando, vítej, ahoj. Ahoj, Vítku. Nedávno jsme oslavili sametovou taškařici, bylo to takové bezvýznamné výročí, protože nebylo kulaté, kulaté bylo před rokem v roce 2019, ale přece jen na jakékoliv výročí je nutné si připomínat, osvěžovat a oprašovat informace, které položily základy současného systému. Většinou se nám totiž předkládají ctnostné autority, které káží a vykládají to společenské blaho, salonní pozéři a političtí snobové, kteří všeobecně mudrují o hodnotách demokracie, a protože my máme rádi tvrdá fakta, vazby, souvislosti, rozhodli jsme se tu oslavu takzvané revoluce pojmout tak trochu po našem, po alternativsku a vypravit se do dob nedávno minulých. Ačkoliv je to už více jak čtvrtstoletí, to vážně letí, ale pro ty, kteří tu euforii zažili, ale i pro ty, kterým bylo tehdy minus 10 nebo minus 5, ale dnes jsou největšími odborníky na záležitosti kolem převratu. Jedním z těch nejpovolanějších, který byl přímo u toho, a to doslova, účastnil se totiž pochodu z Albertova přes Vyšehrad na Národní třídu a nahlédl také do vrcholové politiky v roli policejního prezidenta poté, je Standa Novotný. Stando, ono se toho hodně povídá o tom, jak někteří už pár měsíců před revolucí věděli, že se to takzvaně otočí, všichni měli zaručené informace o tom, že se něco peče, že se něco chystá, že dojde ke změně režimu, ale nikdo pořádně nevěděl, kdy a nikdo nevěděl, jak. I když ten společenský přetlak tehdy byl velmi enormní. Hovoří se o tehdejším poradci amerického prezidenta Ronalda Reagana, Johnu Whiteheadovi, který cestoval 12 týdnů na podzim roku 1988 po východní Evropě a shledal, že zdejší politická situace dovolovala tehdy přípravy k zahájení politických převratů v zemích střední a východní Evropy. A to se tedy spouštěly ty procesy v rámci sedby té charty 77, řekli bychom. Po 17. listopadu se setkal Michail Gorbačov a George Bush,
3. prosince 1989 na Maltě, kde spolu jednali o dalším postupu velmocí při řízení sjednocování Německa a tak dále. Ale jednou z takových atraktivních teorií je, že západní elity adresovaly nabídku klíčovým komunistickým elitám, čili těm, kteří byli u pramene, měli ty informace, byli to vlastníci informací, jak jsme říkali minule v našem pořadu o Václavu Havlovi, že provedou změnu režimu a zajistí jim vysoké pozice v tom režimu budoucím. Ten důvod byl takový, že hrozila finanční krize Západu a Západ urgentně potřeboval odbytiště nových nenasycených trhů ve střední a východní Evropě, aby ten přetlak zboží, služeb a kapitálu, který už neměl komu vlastně prodávat, protože to nikdo nekupoval tam, tak aby mohl prodávat v těch nových nenasycených trzích, které prahly a žíznili po výkřicích moderní techniky západního zboží a tak dále. Ta bublina na nějakou dobu splaskla a nafoukla se až v roce 2008-2009 a tak dále. Jak se díváš na tuhle teorii, což byl vlastně takový ten základ té architektoniky vůbec, kdy ty režimy začaly padat? Já se na to nedívám jako na teorii. Ty věci jsou jasně ověřeny tím následujícím, co se stalo. Skutečně se vylily výrobky na východní trhy, krize spotřeby byla na nějaký čas zažehnána, dejme tomu až do té další krize v roce 8-9. A na těch 20 let, dejme tomu, se dá říci, že si Západ odpomohl od své vlastní velké krize. Takže tím, že zlomil železnou oporu společně s Východem, protože to byla dohodnutá změna a vlastně v tom prosinci 89 na Maltě, tam už si jenom obě strany potvrzovaly, že to, co si dohodli předtím, takže mohou rozjet. To bylo dlouhodobě připravováno. Celá ta akce byla připravována už od poloviny 80. let, to znamená po nástupu Gorbačova. K tomu oteplení v těch vztazích vnitřních, k té liberalizaci, dochází třeba v Sovětském svazu už vlastně od té poloviny 80. let, už dá se říci po roce 84. To znamená, tady byl dokonce ten vývoj ještě rychlejší, než byl v těch ostatních postsovětských satelitech. Myslíš si tedy, že to hlavní hledisko tam bylo ekonomická rovina než ta ideologie, že se chtěli Američané přiblížit zase o krok blíže k Rusku a jak si obkličovat pomalu ten tehdejší Sovětský svaz, což vidíme v rámci věnce těch zemí kolem současné Ruské federace v rámci barevných revolucí. Takže tehdy v podstatě se jednalo o jakýsi výstřel v rámci té ekonomiky, to bylo vlastně to primární než to ideologické hledisko. Byl to další výstřel z aurory, abych to nějak připodobnil už k tomu prvnímu pokusu rozebrat si Rusko, imperiální Rusko kdysi a potom tedy Sovětský svaz po roce 17. O tom samozřejmě bychom si mohli povídat dlouhé hodiny, co znamenal ten převrat a myslím, že by to bylo dobře, abychom si někdy dlouhé hodiny povídali o tom, co znamenal převrat v roce 1917, který se nazývá Velkou říjnovou socialistickou revolucí a ve které má do značné míry prsty zejména Západ. Tak ta zkušenost toho, že se to tehdy nepovedlo a že je třeba tedy nějaký reparát, tak to se stalo vlastně po tom roce 89, ale samozřejmě s tím ten první krok byl, že se mohli zásobovat východoevropské trhy zbožím, které už nemělo na západních trzích odbyt. Takže krize spotřeby byla tímto způsobem zažehnána, ovšem samozřejmě zároveň to znamenalo přiblížení se k tomu původnímu stanovenému cíli, který je více než 100 let starý, získat suroviny, dostat se k vládnutí světu tím, že budu držet v ruce celou energetiku světa, že budu držet vlastně všechny ty žíly toho světa, že budu mít v ruce v podstatě všechny nástroje a ty nástroje do značné míry jsou právě na území dnešního Ruska, někdejšího Sovětského svazu a předtím Ruska carského. Takže je to vývoj, ve kterém samozřejmě ta momentální krize urychlila vyjednávání východu se Západem. Zároveň v té krizi se ocital ten komunistický východ a bylo zapotřebí nějakým způsobem události popohnat a bez ohledu na nějaké teoretizování, to jsou, myslím, věci už tolikrát prokázané, že bych to za teorii vůbec nepovažoval. Je jasné, že to nejdůležitější, co bylo získat východ pod svou kuratelu, získat
východ pro to, abych mohl ekonomicky růst, a to hrdlo, aby, které dělí vlastně ty méně bohaté od těch nesmírně bohatých, aby se ještě zúžilo a získal se nějaká další základna pro jakýsi ekonomicko-politický rozvoj. A pochopitelně s tím ruku v ruce jde i to přibližování se k tomu území, o které šlo. Konec konců došlo k přímému průniku na to území toho bývalého Sovětského svazu nebo dnešního Ruska. Ono 400 poradců, kteří přijeli poradit Jelcinovi, co a jak dál, zejména se surovinami, s výrobou a se strategickými podniky, tak není opravdu málo, ale přece jenom ten další vývoj v tom ruském východě byl, dejme tomu, daleko sebezáchovnější, ať už k tomu nakonec dal Západ ze strachu z nukleárních zbraní souhlas či nedal, a odvíjelo se to vlastně trošku i spontánně ve vnitřních strukturách Ruska. Nakonec teda potom v roce 2000 dochází ke změně a zůstávají v té pasti zejména ty původní sovětské satelity ve východní Evropě, a Rusko samotné jede dál si svým trošku jiným, svou trošku jinou cestou, cestou, ve které se stává opozicí té představě Západu z poloviny 80. let, že teď je ten východní prostor snadnou kořistí. Víme, že celý převrat, protože my jsme se zaměřili tady na ten mezinárodní kontext, mezinárodní rozměr na začátku, ale teď se zkusme podívat do zákulisní kuchyně v samotném Československu a rozebrat si tak trochu ten převrat. Víme, že celý ten převrat, a už jsme o tom povídali v minulém pořadu o Václavu Havlovi, byl provedený bravurně, jedinečně v zákulisí a dohodnutý se sovětskými emisary KGB, východoněmeckou Stasi. A veškeré to veřejné dění tvořilo jakýsi kompars, barevné divadlo, které mělo navodit dojem, že samotní lidé byli hybateli přeměny toho režimu. Byl to jakýsi trans, jakási kolektivní hypnóza, euforie bychom nazvali, které bylo jenom obtížné odolat. A proč také, že tehdy nikdo tehdy neměl ty zákulisní informace jako my dnes, tak nemůžeme vyčítat komukoli, že se na té sametové přeměně podílel. Ale abychom to zasadili právě do toho kontextu i sousedních zemí, pád berlínské zdi, polské solidarity, maďarského režimu, myslíš, že tam hlavní úlohu sehrály dohody tajných služeb se sovětskými emisary, že se neopakoval maďarský scénář z roku 1956, anebo třeba řekněme i Československo z roku 1968, že nedošlo k žádnému masakru ani krve prolití, prostě že byl vydaný zákaz fyzicky bránit tomu, jak si spontánní lidovému hnutí, jen tak na oko, aby se neřeklo. No samozřejmě, že to byla koordinovaná akce, to opravdu nešlo udělat jinak a nemohl to dělat nikdo jiný, tedy ten realizátor, nemohl být nikdo jiný než tajné služby, protože tajné služby na východě měly na starosti prakticky chod těch společností, tím správně usměrovat ty společnosti správným směrem, protože když by ti lidé nedrželi se toho, co jim bylo předepsáno ideologicky, tak z levé či z pravé strany by dostali facku a tu facku měli za úkol uštědřit vždy tajné služby. Takže tajné služby, které prorostly všemi těmi mechanismy východoevropských zemí a nebo zemí, které byly tehdy pod kuratelou Sovětského svazu, tak byly tím ideálním nástrojem. Špatně se to poslouchá některým lidem, kteří si pořád myslí, že 3. listopadem jaksi bylo všechno skvělé a jenom šlo vlastně o to udržet jaksi nějaký rozumný kurz. Ale problém byl prostě v tom, že ti lidé, kteří se toho zúčastnili, to znamená ti političtí představitelé a konec konců potom celá řada příslušníků tajných služeb, tak toužili právě nesmírně potom pozlátku Západu. Řada z nich v rozvědkách znali Západ, věděli, jak vypadá právě to lákavé elektronické zboží, jak vypadá prostě, jak si ten sortiment výlohy a tak dále. Národních řetězců a spoustu těch věcí chtěli a nebylo to přijatelné pro východ před těmi převraty, u nás tady před tím listopadovým převratem ve východní Evropě, protože ten stát se snažil především zajistit
tu masivní sociální podporu většině lidí a tím pádem nemohl jak se zabývat tím luxusem pro všechny, to také nikdy není možné v žádném státě, v žádném zřízení to není možné, no ale samozřejmě zradili svůj vlastní režim právě proto, že chtěli si sáhnout na ten luxus a to bylo velmi lákavé a když ta druhá strana nabídla, ano, vy se na to na všechno sáhnete, my vás podpoříme, my vám půjčíme, když privatizujete svoji vlastní ekonomiku a když jste z té ekonomiky sami obměníte, tak my se budeme ani dívat na to, že se to dělo velmi nekalým způsobem, že si přijdete na svoje peníze, na svoje pohodlí, na svůj luxus, který jste tolik obdivovali na tom západě, jenom vy a nikdo další, ale musíte se to samozřejmě vzít na svých lidech, to znamená, vy musíte ještě více ožebračit svoje vlastní občany, občany všech těch zemí toho postsovětského svazu a to vám bude dovoleno. Protože ten luxus, ten materiální konformismus by asi příliš jaksi byl do očí ten kontrast, že jsou takové ty slamy v Jižní Africe, v městech Jižní Afriky, kde máme luxusní vilu a hned naproti přes ulici slamy, kde lidé žijí v nějakých chýších a tak dále. Něco podobného by asi bylo do očí, to znamená, že se ten režim musel přetransformovat, aby to vypadalo, jako že si na to vydělali sami. A kdo se o sebe umí postarat, kdo umí vydělat, kdo umí investovat, no tak ten si ten blahobyt může zaručit, takzvaně samozřejmě. Ale pojďme po tom úvodu k 17. listopadu 1989 přímo a pochodu z Albertova přes Vyšehrad na Národní třídu. Ty jsi se toho pochodu účastnil také, byla to první povolená demonstrace, proto se na ní účastnilo tolik lidí, ale to pozadí, když to budeme hodnotit s odstupem, bylo předem naplánované. Nejprve si pověsme, jak to probíhalo, protože dodnes se všude tvrdí, že studenti vyšli z Albertova a měli namířeno rovnou na Vyšehrad, když kdo si prý navrhl, že se půjde do centra přes nábřeží na Národní třídu, že to bylo spontánní rozhodnutí. Je to tak? Já jsem se účastnil toho průvodu od samého počátku a ani mě moc nepřekvapilo, protože jsem to už trochu předpokládal, jsme to věděli dopředu, že Socialistický svaz mládeže to celé organizuje a že jde zcela evidentně o to vlastně zmírnit jak si to napětí a vysvětlit, že opravdu je tady zájem o perestrojku a že ta jediná vládnoucí strana ve spojení s těmi ambiciozními chlapci a děvčaty, kteří stáli v čele těch různých svazáckých fakultních výborů po zejména tedy na Karlově univerzitě, takže to jsou ti lidé, kteří chápou problémy a zároveň bylo jasné, že by také přece jenom rádi trošku větší liberalismus a že o to tady jde vlastně jako ukázat, že se teda v mezích zákona dají konečně jak si pořádat jako nějaké demonstrace a tak dále. Nicméně přesto jsem tušil, že jestliže dochází k tomuhle tomu uvolnění, takže pravděpodobně je to posvěceno opravdu z hůry, což se potom veskrze všechno jaksi takto prokázalo. Takže na tom Albertově, kde jsme tehdy byli zahnutí za občanskou svobodu s nějakými transparenty také, tak se začaly ozývat takové ty pěrestrojkové řeči, zejména právě těch představitelů těch jednotlivých fakultních výborů SSM. Bylo vidět, že se snaží ti chlapci, aby zůstala pod kontrolou ta situace právě těchto lidí. Těchto lidí, kteří vlastně jsou jakože jakýsi převrat, ale zároveň vědí moc dobře, že všechno má svoje mantinely a že takový ti rebelové, kteří přichází z toho skutečně disentního prostředí, myslí velmi vážně, to, že třeba změnit režim a že je třeba se vydat jiným směrem ku svobodě a je třeba jak si se zaobírat stavem té republiky právě tady a teď, takže není dobré, aby se jim příliš naslouchalo, aby nebyli oni těmi, kdo budou dominovat potom. Rozumím, takže takové moderování procesu. Tak, moderování procesu, přesně tak. Řekl jsi to velmi přesně. No, z toho Albertova se potom vydal tedy ten pochod, pochodem na Vyšehrad, no a po té cestě už tehdy mě zaujalo to, že vlastně se začínají objevovat a bylo vidět, že to jsou i provokatéři, úplně nová hesla, velmi ostrá hesla, která kdyby byla vyvolávána na těch nepovolených demonstracích, které jsem se účastníval, tak ti lidé byli okamžitě vytahováni z davu a končili by v nejlepším případě alespoň jako na ně v celé předběžného zadržení a pak případně s nějakými flastry.
jemnými, ale nicméně tady už se křičelo estébáci do dolů a zasypat, zasypat a takové poměrně radikální hesla z ničehož nic, jako což jsem si říkal, jako, ano, tady už jde asi zřejmě někomu o to, aby se radikalizoval ten dav, takže buď jde ještě o to, definitivně teda nějaké změny spacifikovat, ale moc se mi to nezdá, když jako člověk tak vnímal ty změny, ke kterým dochází ve všech okolních zemích, a nebo tedy opravdu jde o to už jako ty věci postrčit, aby se rychle staly, jo, aby prostě už jako už. Což se potom ukázalo, že tato varianta byla pravdivá. Takže se dorazilo na ten Vyšehrad, no a pak se šlo dolů a jakýsi usměrňovači usměrovali ten průvod na nábřeží a potom tedy kolem Národního divadla do ulice Národní, kde potom teda šlo k tomu sevření toho davu a vystresování tím tlakem, samozřejmě, kdy ti lidé po sobě šlapali a začali se samozřejmě bát, a ta hysterie toho davu je potom šílená, to znamená, že pak ty lidi prostě opravdu jednají tak, jak by normálně nejednali, to je mockrát ověřeno, ty věci jsou vyzkoušeny. Davová psychóza. Máme tady totiž dokument, který zachycuje žádost předsedy městského vysokoškolského výboru SSM, Svazu socialistické mládeže, Jiřího Jaskmanického, který 11. listopadu 1989, to znamená téměř 7 dní před 17. listopadem, na OMV Praha 2 předem nahlašuje tu trasu, kterou se průvod bude ubírat, čili po cestě pohřbu nacisty zabitého Jana Opletala. Takže přes Národní třídu, Vltavské nábřeží až na Vyšehrad. Takže to nám dává jasně nahlédnout, že STB předem znala přesně trasu průvodu studentů. A to nejenom od předsedy SSM, Svazu socialistické mládeže Jiřího Jaskmanického, ale i od poručíka STB Ludvíka Zivčáka alias studenta Milana Růžičky, který ten průvod studentů vlastně vedl. Čili nebylo to nic vlastně spontánního. Jaskmanický i Růžička, který vedl průvod těch studentů, přesně věděli, co dělají v součinnosti s STB. Nebylo to rozhodně spontánní, protože byli, jak jsme potom posléze zjistili, i třeba rozmístěny kontejnery s dlažebními kostkami, aby se mohly použít. Aby se situace to je něco podobného jako v Antifa v Americe teď je nedávno. Black Lives ano, ano, jako, protože jsem se potom po listopadu s těmi různými, jak říkám, typovými plány seznámil, tak ona ta Praha byla poměrně dost tou státní bezpečností nastudovaná, takže věděli, jaké jsou kde možnosti a podle toho reagovali při těch nepovolených demonstracích. I při této povolené demonstraci a bylo jasné, že si někdo přeje, aby se ta situace vyhrotila, aby se radikalizoval ten pochod. A byly k tomu třeba připraveny opravdu i nástroje, to znamená třeba i ty dlažební kosky, aby sem tam nějaká padla, aby se něco prostě stalo. A ti lidé na druhou stranu byli docela dost disciplinovaní a nic moc se toho nestalo. Tak se nedíví, že potom se to muselo vypointovat v podobě Zivčáka. Zvláště v těch Čechách se velmi obtížně dlouho to vždycky trvá, když se ty lidé zradikalizují tak, že sáhnou k nějakému násilí. Historicky, když se podíváš do historie těch našich jakýsi spontánních vozovkách různých zbouření v tom 20. století, tak jich není tolik prostě, kde by ti lidé opravdu sahali k násilí. To nám tady není moc vlastní a vždycky tomu musí někdo tak trochu napomoct nějakým způsobem. A není to asi ale úplně jenom jako doména Čechů, ale je to tady tak. Je to pro nás typické, že je ten průběh vždy jaksi takový laskavější, trošku jako takový oportunistický až téměř, je to taková v mezích zákona vlastně snaha vlastně všechno udržet a není to hned prostě, že by se prostě nabíjeli bambitky. Jo? Takže ale přesto jako bylo vidět, že nebo respektive právě proto bylo vidět, že se snaží ta státní moc, nebo respektive ten náš tehdejší vlastně odtržený kus deep stateu, když se to řekli tou současnou řečí, reagovat na tu situaci a snažili se zradikalizovat DAF. Dále se totiž tvrdí, že policisté studenty napadli pendreky a obušky vodními děly na Národní třídě z toho důvodu, že tam neměli co dělat, že ten průvod byl zakázaný a že byla povolená pouze ta akce na Albertově, ta pěta. Že? Ale tady si vlastně ukazujeme, že to celé je úplná lež, že komunisté díky tomu dokumentu předsedy Vysokoškolského výboru SSM Jiřímu Jaskmanickému dopředu přesně znala
trasu toho průvodu, dokonce 2 hodiny před příchodem průvodu studentů na národní třídu, kde podle té dnešní oficiální verze neměli co dělat a vlastně nikdo nevěděl, že tam přijdou, byl zastavený provoz tramvají v obou směrech. Proč dopravní podnik musel zastavit tramvaje 2 hodiny před příchodem průvodu, když nikdo oficiálně nemohl vědět, že zrovna tam ten průvod přijde? Oni to neoficiálně věděli z toho dokumentu, samozřejmě, ale ta oficiální verze, kterou protlačují dnešní média, je ta, že pohotovostní pluk SMB studenty zmasakroval za nedovolený průvod, ale ten průvod byl povolený a předem hlášený předsedou SSM Jaskmanickým a vedený poručíkem STB Ludvíkem Zivčákem alias studentem Milanem Růžičkou. To znamená, to je tak obrovská trhlina v tom Matrixu, když nad tím tak přemýšlíme, že se až divím, že si toho nikdo vlastně dodnes nevšímá a nepoukazuje na to. Všimla si toho celá řada lidí, ale nechtějí o tom vůbec hovořit, protože jsou většinou zainteresováni, jsou motivováni pro ten další svůj osobní rozvoj. To znamená, že ti lidé, kteří na tom... parazitují na tom současném režimu, chci říct. Samozřejmě, kteří samozřejmě z toho získali výhody, tak třeba se v nějakých niancích hádají. To jsou typicky ty představitelé těch jednotlivých fakultních výborů na univerzitě, protože hlavně Karlova univerzita měla co dočinění s převratem. Byl to předseda třeba univerzitního výboru SSM a celá řada dalších, kteří se podíleli té organizaci, byly nějaké schůzky v nějakém slovanském domě a tak dále. Takže dopředu celá řada těch lidí se ubezpečovala, ano, uděláme tedy, pomůžeme tedy tomu převratu, ale zároveň budeme prostě na té správné straně barikády. Jo? Takže doposud jsme to na tom byli jinak, ale teď už opravdu už je to dohodnutý, takže my u toho zůstaneme. Jo, to je prostě v pořádku. Tak ti lidé samozřejmě nechtějí hovořit o tom, co za tím zákulisím bylo, proto tady máme takové pseudo hrdinky, jako je Monika Pajerová a celá řada další, kteří vůbec vlastně neměli nic společného s tou spontaneitou, všichni byli organizováni, ale my dobře dneska si stěžují, že chce někdo tímto způsobem očernit. Vůbec ne, to je prostě realita. Ti lidé by byli dnes členy UVKSČ, ti lidé by byli dnes v těch státních nebo stranických strukturách postaveni velmi vysoko a požívali by právě těch privilegií, těch privilegovaných komunistů. Proto s tím i souvisí to, že jak si se snaží ti lidé dnes vyvinit tím, že poukazují třeba na nějakou komunistickou stranu Čech a Moravy, že to jsou oni, aby se neřeklo, ne, to jste vy, to je celá řada lidí, kteří byli členy komunistické strany a najednou ze dne na den nebyli a zapomněli a spal legitimace a odevzdal legitimace a nebo dělali, že tam vůbec nikdy nebyli, pak se to zase profláklo, že byli a tak dále, no a začali se stavět jednou napravo, jednou do středu, jednou trošku mírně nalevo, jako že ne teda úplně, protože tam jsou ty komunisti přece a tak dále a takhle se vlastně vyvíjela ta situace v té republice dále a na základě i toho vývoje můžeme velmi snadno zrekonstruovat, proč vlastně ti lidé nemluví, proč ti lidé neříkají jaksi nic o těch detailech, ze kterých na ta pravda naprosto jednoznačně a jasně trčí. To je spousta lidí, kteří dnes tady, já nevím, vezmu si Olgu Somerovou, která tady natáčela se svým manželem bývalým 17. listopady, dávno před 17. listopadem 89, ovšem tak nějak jinou optikou, že? No a teď jako byla na té straně vlastně, kde tedy taky stála ta státní bezpečnost a natáčela zase ten 17. listopad, dojemně se od ní dozvídáme, jak tehdy teda šla natočit ten revoluční 17. listopad 89, ovšem nedozvíme se už, že natáčela ty 17. listopady zase optikou komunistické strany před tím 17. listopadem 89. A to je celá řada dalších lidí, kteří najednou se stali ze dne na den velkými antikomunisty a revolucionáři, ačkoliv je velmi dobře živilo to, že vlastně na tom se na ten režim velmi úzce nalépili a chtěli v něm dělat kariéru. My se samozřejmě některé z nich zaměříme, protože tohle předznamenává náš dnešní pořad. My v podstatě, až se vypořádáme s tím 17. listopadem s kartací materiálu STB, k tomu se dostaneme za chvilku, tak se právě k některým z těch antikomunistům takzvaným dostaneme. Ale teď se ještě dostáváme k další otázce, proč tam policisté SMB na ty studenty čekali v Mikulanské a Kokvické ulici,
když ta trasa byla předem řádně nahlášená, povolená, odsouhlasená, takže všechno bylo v pořádku, přesto je tam SMBáci řezali, doslova do písmene. Navíc zásahová četa útvaru rychlého nasazení, takzvaná urna, 4 hodiny před zahájením manifestace dostali telefonický rozkaz k okamžitému návratu do útvaru. A tento útvar urny vedl plukovník Bečvář. A tento plukovník Bečvář byl dosazený Rudolfem Hegenbartem, vedoucím 13. oddělení UVKSČ, což byli lidé z báze KGB, ty v podstatě nejklíčovější osoby v rámci toho hnutí, toho Deep Stateu, řekněme, kteří vykonávali řídící funkce charty 77. Rudolf Hegenbart z báze KGB byl jedním vlastně z těch, kteří byli už od srpna 1989 angažovaní v přípravě převratu 17. listopadu. A tento Rudolf Hegenbart v podstatě dosadil plukovníka Bečváře jako šéfa urny útvaru rychlého nasazení, který potom zasahoval u Národního divadla. Tedy ty nitky převratu se v podstatě odvíjely v kooperaci s lidmi ze sovětské KGB. Kontaktní osoba Rudolf Hegenbart, plukovník Bečvář z urny, kterého Hegenbart dosadil, šéf STB Alois Lorenz, šéf SSM Svazu socialistického mládeže Jiří Jaskmanický a vedoucí průvodu studentů poručík STB Ludvík Křivčák alias student Milan Růžička. To jsou ty základní nitky osob, které se na tom zinscenování toho převratu podílely. Studenty tam přivedla vlastně jedna skupina STBáků, jo, když bychom to shrnuli. Jiří Jaskmanický, poručík STB Ludvík Křivčák alias student Milan Růžička, a čekali tam na ně jiná skupina STBáků ze silových složek, šéf STB Alois Lorenz nebo plukovník Bečvář z urny dosazený Rudolfem Hegenbartem z báze KGB. Takže to je opravdu mistrně provedená provokačka se studenty jako komparzem a rukojmími v podstatě této zpravodajské hry. Ty studenti vlastně byli jenom rukojmí mezi dvěma křídly STBáků, ne? Samozřejmě proto, jak jsi říkal, že tady byly uzavřeny ty dvě ulice, tak kdo zná tu situaci na Národní, tak ví, že prostě odřízli jenom ústupové cesty a bylo, šlo o to opravdu vytvořit tu davovou psychózu. Já si to pamatuju, to byla opravdu hysterie. Celá řada těch lidí myslela, že zemře, protože samozřejmě kolovaly nejrůznější fámy, že jo, jak o těch mrtvých už těch předchozích nepovolených demonstrací, všechno to bylo hodně nafouklé, ale samozřejmě ono to není moc přítel. Já jsem tam také ztratil na chvilku vědomí, protože jsem dostal tím pendrekem do hlavy právě u Šerýnikovského paláce, tam, kde jsou ty pacičky, jak si s těma Viktorkama, jak tam ti lidé, jak jsou tedy znázorněni tím úžasným sochařským výtvorem, jakože jak si tam bojovali tvrdě a do krve, to jsem byl také. Vlastně byly všechny vchody ještě uzamčené, ne? U těch baráků vlastně. No, a tam je takové podloubí u toho Šerýnikovského paláce, prostě kde se to dělo, tam se udělala taková ulička, takže tam jsme dostali postupně přes zubu. Kamarád mě tam odtáhl někde do nějakého vchodu, tak jsme tam se někdo vlekli do nějakého 5. patra a dobré. Jasně, ale člověk si uvědomoval, že stejně jako asi to bylo prostě spíš jako moje vidění nebo pár lidí vidění, že něco končí a že buď je to tedy jaksi nějaký zoufalý pokus se ještě obhájit a zastavit všechno, anebo už definitivně ten režim na to rezignuje a dokonce sám přikládá pod kotel. Tedy mě to tak připadalo. Opravdu to musím říct jako upřímně, že až zase tak jsem toho z toho nebyl zděšen, proto jsem jako nikdy nepožadoval žádná nějaká, kdo ví, jaká odškodnění. Já jsem říkal, tak režim zařídil, že končíme. Když to ti ostatní taky ty hysterové, kteří nikdy vlastně nic proti ničemu nedělali, tak si potom hráli na ty revoluce. Mě to bylo nesmírně ekelhaft, teda musím říct, jo, protože vrátil jsem se spokojně z boulí na palici prostě s jednou botou domů a říkal jsem asi, je to asi rozhodnuto. Takže ale samozřejmě tomu rozumím, ten plán byl v pořádku. Já jsem to mimochodem teda před pár lety, když jsem se šel podívat na výročí upálení lidí v Oděse, zažil znovu a nebylo to moc příjemné, protože jsem viděl, že je to míněno velmi vážně, když tam ten DAF byl zase opět stlačen a stačil opravdu jeden povel a už jako by z toho byl masakr, takže jsem se dostal opět do toho kotle, kde jsem si připomněl ten 17. listopad 89, uvědomil si, co vlastně ta moc na Ukrajině hraje, že je to velmi obdobný scénář, ale zřejmě tehdy se rozhodlo, že žádný postup proti těm lidem, kteří protestovali tam, že tam byli ti lidé, že tam se upálo až 400 lidí, přestože se uvádí, že to bylo do počtu 50,
piráti, to kvůli mezinárodnímu vyšetřování jako vždy jako lež a lež a lež. No, takže jenom jsem odbočil, protože ty situace jsou identické, jsou stejné. A uvědomuji si, že ta státní moc, která chce být tomto systematická, tak samozřejmě umí brilantně tyto věci využívat a vlastně není předtím moc úniku, takže když se rozhodne, že teda sama sebe změní, protože jsou jí nabízeny, jako je tam jako nějaká velká konkurenční výhoda, jsou jí nabízeny daleko větší možnosti pro budoucnost, tak samozřejmě to ráda udělá a řekla si, já už se s tím tady nebudu dál zaobírat, tady mám nabídku, která se neodmítá. Tak to bych řekl, že je 17. listopad 89 a ten 17. listopad připomíná takový ten, dneska teda ta prezentace toho 17. listopadu vlastně připomíná takový ten Eisensteinův film k tomu, k té VŘSR, kdy je tam vlastně naprosto zcela vymyšlený ten sižet, jak tam ti lidé běží, lezou po tom plotě, po těch vratech do toho zimního paláce a rozevřou to tam a prostě a vítězí, dobydou zimní palác, samozřejmě to už dávno všechno bylo tady rozhodnuto, je to úplně nesmysl, takže jenom jako taková teatrální vlastně freska, která nás v našich životech doprovázela potom celé desítky let, ale samozřejmě byla velmi nepravdivá, bylo rozhodnuto úplně jinde a to můžeme nechat na nějaký jiný pořad. Ano, ono v podstatě, když člověk uvažuje nad tím, jak ty věci byly opravdu mistrně provedené, tak to až člověk žasne nad tím. Proto, jak jsme zmínili, Michail Gorbačov nevydal rozkaz a pokyn k zásahu a potlačení té demonstrace, i když byly na malé straně připravené autobusy s milicemi v pohotovosti. Ty nitky tam jdou přes kontaktní osoby z báze KGB, jako je třeba právě Rudolf Hegenbart a další, kteří izolovali vlastně skupinu kolem Miloše Jakeše, Štrugala a tak dále od informací, aby nebyli zasvěcení do těch událostí, aby nevěděli, která bije v podstatě, protože tohle křídlo znamenalo ještě stále výrazné nebezpečí pro tu skupinu, která byla angažovaná do toho převratu, protože oni měli tu sílu potlačit ty demonstrace, povolat milice připravené v té pohotovosti tehdy. A to byl právě ten průšvih, to znamená, že režim chtěl vyprovokovat střet demonstrantů s policisty, to jsme všechno probírali, přestože trasa průvodu, prostě všechno bylo řádně nahlášené, schválené a kdyby tam ti SMBáci nebyli, tak by k žádnému střetu nedošlo a tím pádem ani k žádné rozbušce, která nastartovala další studenty, pražská divadla a tak dále. Jednoduše tohle je tím důkazem, že samotný režim vyprovokoval lidi, vyhecoval, aby se vzbouřili nejenom vlastně inteligence, ale i takzvaní chalupáři proti komunistům, kteří je mlátili děti. Co je pravdy na tom, že v odpoledních hodinách ještě, to je další takový jeden z posledních těch věcí okolo 17. listopadu, potom půjdeme dál, že v pátek odpoledne toho 17. listopadu opustilo Prahu celé vedení Charty 77, v Praze zůstali jenom Petr Uhl, Dana Němcová a myslím, že Václav Benda, protože se báli, že se Rudolfu Hegenbartovi nepodaří mistrně provést ten převrat tomu deep stateu takzvanému a dojde k pozatýkání těch stoupenců Charty 77. Oni měli prostě pořád klepáka, že Jakéš povolá, se Štrougalem povolají do ostré akce ty milice, které tam byly připravené v pohotovosti, které mobilizoval. A že ten převrat se jim prostě nevydaří, nepodaří. Takže vlastně většina z Charty, z těch předních členů Charty 77, odjeli z Prahy vlastně ještě v pátek odpoledne. Je to tak? Je to tak, koneckonců sami se k tomu přiznávají, včetně Václava a byl tady samozřejmě na pozorování třeba Václav Lenda se svým tehdy velmi mladým synem Markem, který dnes okupuje sněmovnu za doživotí. No a to jsou lidé, kteří to jenom v podstatě monitorovali a předávali potom zprávy dál. To se vlastně děje, nicméně nebyli to jenom oni, kdo opustili Prahu. Prahu opustili vysocí funkcionáři VKSČ. A když už mluvíš o tom Rudolfu Hegenbartovi, tak je kouzelná věta jedného spolužačky, kdy jste sešli po x letech, protože spolu někde opravdu chodili do nějaké základní školy, tak, nebo kam, tak ta dáma říkala, no já jsem říkala tomu Rudolfovi, prosím tě, a co ty si vlastně dělala? A on říkal, no já jsem na ryby, a co bys asi jinýho udělala? To je, myslím, dost výmluvné.
To znamená, že on dával vysloveně ostentativně najevo, že věděl, co jde, že věděl, co se stane a že prostě s tím nechtěl nic společného. Tak to jenom, abych to teda ještě trošku upřesnil, to nakonec jenom ten Miroslav Štěpán, který potom nesl takovou kvazi odpovědnost za to, že stál v čele městského výboru KSČ a stalo se to na území města Prahy. Bylo to trošku také tím, že byl málo populární, jelikož měl tu obrovskou ambici státi se generálním tajemníkem UV KSČ a měl mnoho nepřátel a dělal to zcela zjevně až příliš neobratně, tak nakonec na něho vypadl ten černý Petr. To bych řekl, že je zhruba ta charakteristika té odpovědnosti, konec konců dodnes nechce nikdo sdělit, kdo dal urně rozkaz k tomu, aby zasáhla na národní třídě. Ta věc je dodnes nerozpletená, takže je vidět, že poměrně všichni si uvědomili, že musí konspirovat tak důsledně, že se nesmí nic vyníst, protože jsou sami ve velkém ohrožení, jelikož jaksi politiku provází vždy a jen konspirace, to já si vždycky neodpustím zmínit, když nás někdo pomluvá za to, že jsme konspirátoři, tak jako jenom odpovídám, no prostě pro boha, politika se vždycky realizuje skrze konspiraci, protože jeden či druhý chce překvapit jaksi toho svého nepřítele. A takže to se dělo jako za vysoké konspirativnosti, samozřejmě těch lidí bylo, informace prosákují. No a jak říkám, jako ta věta toho Hegenbarta, jako co by zdělal jiného, já jsem měl taky na ty ryby. To je zajímavé, mimochodem my se omlouváme ještě za občasné výpadky u Standy, je tady slabší spojení, ale snad to bude lepší při příštím vstupu. Režim se tady otočil, nastalo nové rozkoukávání se, nové trafiky, národní shromáždění, nové kabáty, ale klíčoví představitelé tehdejších politických elit měli klepáka, že se na ně provalí jejich komunistická minulost. K některým z nich, co dnes vykřikují o hrůzách minulého režimu a ten současný režim velebí do nebes, se během rozhovoru samozřejmě ještě dostaneme, ale uplynulo několik měsíců po sametové barevné Taškařici. Federální ministerstvo vnitra vedli Jan Černogurský, Marian Čelfa a Walter Komárek, zvaný Triumvirát. A po několika měsících následující vlastně první ministr vnitra, lidovec Richard Sacher, vydal 2. dubna 1990, a to je ten další dokument, který tady máme, vydal rozkaz, že všechny spisy vedené STB na prezidenta Václava Havla, členy vlády a federálního shromáždění musí být zaletované do plechových sudů a uložené na bezpečných místech. Tento příkaz vydává všem útvarům a bezpečnostním složkám. Mě ale zaráží, že ten příkaz byl takto široce prováděný, že pro tak delikátní úkol nebyla vyčleněna jenom nějaká hrstka, jo, pečlivě vybraných osob. To se opravdu nebáli, že by si někdo mohl nějaké materiály ulít, což se pravděpodobně také stalo. Nemyslím odvezené materiály do Moskvy, to jistě také, ale legendární archiv třeba Františka Mrázka, kterému kdo ví, kde je konec. Takže ten pokyn byl vydaný takto široce, nebo jak to vlastně bylo s tím zaletováním dokumentů? Ten Sacherův pohyb vlastně na politické scéně byl docela legrační. On samozřejmě vydával takovéhle pokyny, tvářil se také nesmírně konspirativně, on taky se věnoval hodně okultním různým vědám, pavědám. Ještě byl lidovec, takže by měl být křesťan. Lidovec, který měl na starosti školící středisko lidovců v Klínci, kde když si přijel, podařil se mi tam dostat ještě v roce 90, tak tam byla místnost, kde byly jenom sebrané spisy V.I. Lenina, tak to tato marxistická strana, československá strana lidová se chovala, to byla samozřejmě jenom odnož komunistické strany před listopadem 89, která tady měla představovat jakýsi pokus tedy o to, že tady je těch stran politických více a ona, že tady reprezentuje hlas věřících, což samozřejmě byla velká iluze, byla to prostě opravdu jenom odbočka. No a Sacher, který
který, když vydával tyhle ty pokyny, tak to pravděpodobně i svědomím jako si toho, že je to už legrační, protože ty svazky byly probrány dávno před listopadem 89, to se nechce vůbec slyšet. Dávno před listopadem 89 se odehrála spousta věcí. Například, když řeknu jenom takový, jeden takový údaj, který mě velmi zaskočil, že k 30. červnu 89 bylo uzavřeno 6 000 svazků na první správě státní bezpečnosti jako nepotřebných. To znamená v době, kdy vrcholí tady ideologický zápas, kdy se pere Československo s ideodiverzními centrálami a potřebuje tedy rozvědku se vším všady, tak najednou uzavře 6 000 svazků. No, uzavře... To je více, než kdy jindy by měly být potřeba, že... Všichni no, samozřejmě by měli víc alarmováni a ne, že v roce 88 se spojí druhá zpráva státní bezpečnosti, tedy zpráva, která bojovala proti vnějšímu nepříteli a zároveň z desátou, která bojovala proti vnitřnímu nepříteli v jednu jedinou zprávu. Takže to znamenalo vlastně zúžení těch sil, to znamenalo vlastně jaksi už postupná, to už byla ta postupná přeměna, ta postupná změna, kdy se mění personál, náčelníci, kteří byli vlastně nejvíce zkompromitováni tou svou minulou službou po roce 68, odcházejí na úplně jiné pozice a ztrácejí se, postupně se rozpouštějí, stejně jako vláda, která fungovala do toho roku 88, tak to předává úplně jiným lidem to žezlo té exekutivní moci. To znamená, že už tehdy v podstatě bylo rozhodnuto a to všechno ostatní potom už byly kulisy, které bylo třeba nastavět a bylo třeba tak získat společnost, protože ta společnost byla nedůvěřivá k tomu, že dojde k nějaké změně výrazné. Báli se ti lidé připojit k nějakému revolučnímu kvasu, protože si říkali, kdo ví, jak to celé je, tak bylo potřeba nějakého výrazného činu, aby, jak říkáš, i chalupáři se zvedli ze židlí a řekli, biju a vražejí nám naše děti. No a to se povedlo, bylo potřeba zalarmovat společnost a bylo také potřeba v ní zbudit všechny ty atavizmy, které je ty lidi prostě z toho v tom jejich přirozeném oportunismu zase přivedou na tu správnou stranu barikády, k budování těch nových kariér, odhodí to, co bylo a teď zase budou sloužit někomu jinému. No a k tomu je samozřejmě třeba nějaké velké rozbušky, tou se stala nakonec 17. listopad 89, ačkoliv celá řada lidí v samotné straně, v samotné státní bezpečnosti třeba i plánovala jinak, byly tady různé představy Vasila Mohority, že to prostě proběhne v lednu, nebo že ten pozvolný vývoj se nějak rozběhne po sjezdu v květnu roku 90, tak si to představovali ti, kteří byli úplně obejiti, to znamená ti Jakešovci, ti si představovali, že se něco posune na jaře 90. roku, ale mezi tím už dávno byli zavozem, protože ti, co chtěli tu změnu co nejdříve, tak už byli napojeni na úplně jako jiné struktury západní a už byli připraveni k radikálnější změně a hlavně se báli, aby se jim nevymkla z rukou, aby to byla jejich revoluce, jejich změna, jejich převrat a ne tedy těch starých páprdů, který se vysmívali v té své vlastní straně. Takže tolik jak asi k tomu, když tady někdo říká prostě jako nešiřte konspirační teorie, prostě byl to spontánní projev lidu v 17. listopadu 89. Ne, samozřejmě ani náhodou nebyl. No a když už mluvíš o těch svazcích, o tom Sacharově působení v tom lednu, únoru 90. roku, no tak samozřejmě tady odjela obrovská spousta, to jsem zjistil vlastně vyšetřování, bylo to pro ně velmi nepříjemné, spousta věcí ze právě vývoje automatizace, to bylo tehdy vlastně to komputerové srdce, sídlo na Pankráci, komputerové srdce státní bezpečnosti, tak odsud odjeli už tehdy média, magnetická média, kde bylo zaznamenáno téměř všechno, takový myšmaš, prostě, který se týkal všech možných osob sledovaných, důležitých pro budoucnost do Moskvy, byly odvezena ruská vojenská letiště, takže ten přehled byl maximální už tehdy.
No a ty základní skartace probíhaly v těch prvních srpnových dnech zejména. Tady tuším, že ten materiál na to ruské vojenské letiště tedy odletěl někdy 6. 7. prosince a pak to byla celá řada dalších věcí, které odjeli. Už v roce 88 byly vybrány staré archivy i 50. léta. Tehdy zajímali právě ty Rusy, kteří odváželi několik AV, tehdy vím o dvou AV, které odjeli se starými materiály z 50. let, písemnými, vybranými. Takže ty svazky se, s těmi se pracovalo neustále a byly základním artiklem při tom vyjednávání východu a západu. Takže v době Sacharově, když se snažil ještě zachytit to, co by bylo možné nějakým způsobem využít někým, kdo by se snažil opravdu dohledat pravdu, tak už to bylo samozřejmě hodně pozdní. A když člověk si vyrážel po věznicích svážet materiál František Stárek, aby ani ten vězeňský materiál samozřejmě se nedostal do nějakých nepovolaných rukou, tak už to přichází také poměrně jako mimo. Takže tehdejší ministr vnitra Richard Sacher nařizuje, že se museli okamžitě zajistit všechny dokumenty, svodky a svazky STB, které se vztahovaly na nové představitele státu po listopadu 89. V podstatě to byl nástroj jako toho převratu. Nechci spekulovat, kde všude měl on podepsány své závazky. Ale v každém případě to byl člověk, ve kterého najednou byla dána důvěra a ty první měsíce toho roku 90 měl ustát. Nicméně proti němu tady došlo k jakési revoltě. To by zase svědčilo tak trošku v jeho prospěch ze strany Jana Rumla, který si vyjednával kdesi v Paříži to, že bude ministr vnitra on a vyjednával jakési podmínky, které potom také vnutil tomu novému federálnímu ministru vnitra Janu Langošovi, jak se tady musí stavovat hlavně k minulosti, protože to vím od Jana Langoše osobně, že byl zaskočen tím, jak ho neustále Ruml vozil po Praze a vždycky někde vystoupil a vysvětloval mu znovu a znovu, co smí a co nesmí a tak dále. Mimochodem Janu Langošovi, když se stal federálním ministrem vnitra po Sacharovi, tak byl přidělen jistý Juraj Kukura z 12. zprávy státní bezpečnosti, ten ho vlastně zastupoval a všechno vlastně realizoval. Dá se říci, tehdy na to federální ministerstvo vnitra, dokud tedy se Československo nerozdělilo. Juraj Kukura byl známý tím, že když se objevila analýza Miroslava Dolejšího na scéně, někdy tuším v září 90. roku, tak křičel, běhal po chodbách ministerstva vnitra na Letné a křičel zatvoriť. Jako, a já jsem u nějakého takového výlovu byl jednu chvíli přítomen, tak jsem probával, jako budu chvíli zavírat člověka, který tady chtěl svobodně, snad už jsme tady konečně ve svobodě, říct, no, si vlastně myslí o tom, co se stalo. Jako. Pak se to nějak ututlalo celé a nějaké nabídky byly dány tomu Miroslavu Dolejšímu, které se nerealizovaly a zemřel zapomnění v roce někdy 2000, tuším, ale myslím, že mu hrozilo tedy hodně moc, kdyby se to ještě zvrátilo nějakým podivným způsobem. Takže nakonec se s nějakým způsobem asi dohodli. Ale takže ten Miroslav Dolejší jim začal nějakým způsobem vadit jako systémový problém. To jenom chci říci, takže abychom si uvědomili, co se dělo na tom ministerstvu vnitra, když si to teda celé chronologicky shrneme, tak nejprve je tady nějaký triumvirát, protože je tady veliký strach o to, jak se bude pracovat s materiály ministerstva vnitra. Nejdůležitější totiž bylo hlavně, jak to je tady s těmi archivy. Archivy prostě jsou ústřední téma, mimochodem dodnes. Myslím, že to je jedno z ústředních témat, velmi se podceňuje. Tomu se můžeme dostat ve velmi, velmi jaksi obšírné debatě v nějakém jiném pořadu. Potom nastupuje Richard Sacher, pak to všechno zlomí a překlopí na sebe Jan Ruml s takovými lidmi, jako byl Jiří Křižan a spol. A Jan Ruml se pak stává teda tím federálním ministrem vnitra po těch nových volbách a pak je překlopen do té pozice českého ministra vnitra po rozdělení státu.
A všichni tito lidé se snažili zabránit tomu, aby se dostali informace ven z archivů státní bezpečnosti, to za prvé, každý nějakým jiným způsobem a každý nějakým jiným způsobem s těmi informacemi, s těmi archivy také pracoval. Jan Ruml oproti třeba Richardu Sacherovi, který se snažil někde do toho fondu Z nacpat nakonec informace, které se týkaly nových ústavních činitelů, to znamená nejenom těch slavných jmen, do kterých si každý můžeme myslet, co chceme, ale i těch nově naprosto záhadných figur, jako optovaných často do federálního parlamentu, z jaké tam byly všechny zájmy u některých lidí, jak si, a z jakého důvodu se to dělo, o tom by mohla být opravdu vedena velká diskuze, ale protože ani po 30 letech není ochoten nikdo se seriózně zaobírat tou situací a jsou vlastně produkována Ústavem pro studium totalitních režimů jenom neuvěřitelná kliše, která se týkají 17. listopadu a samozřejmě materiály z Komise vyšetřování 17. listopadu, kde do značné míry byli lidé, kteří právě stáli vlastně u toho organizování toho 17. listopadu, včetně třeba Pavla Žáčka a dalších, tak samozřejmě tohle to je velmi otevřené, to je velmi otevřené, tady nejsou schopni zatím badatelé nám předložit nějaké věrohodné výsledky svého bádání. Tím důležitým materiálem, kterým se obchodovalo mezi Východem a Západem. Ty svazky přece sloužily k tomu, že když se převerbovávali lidé, kteří sloužili bývalému režimu, aby sloužili tomu novému, no tak samozřejmě ty obsahovali to cenné zlato. Ty informace, které se mohly dostat od toho člověka nebo jeho otrockou službu, kterou jsem si mohl tímto způsobem zajistit, tak to jsem si zajišťoval přesto, že jsem získal právě ony svazky, že jsem získal ony informace. A to je poměrně, myslím, jaksi známé tajemství, nebo alespoň části lidí, kteří se těmi věcmi zaobírají. Že i to, na druhou stranu. Ale že to bylo samozřejmě. To je prostě třeba i to, co ještě zbylo v tom ústru, co ještě nebylo vytaženo, tak to samozřejmě potom postupně bylo odváženo třeba do Bostonu, do Spojených států. Speciálně se na tom velmi podílel pan Daniel Herman, Pavel Žáček a další. Takže odvezli celou řadu věcí, vůbec nevím z jakého titulu, na základě jakých zákonných podkladů se toto všechno sdělo s jistým Patrikem Košickým, který byl potom náměstkem na ministerstvu kultury za odměnu, když se stal ministrem kultury Daniel Herman. To byl člověk, který dělal pro Člověka v tísni kdysi a zároveň pro Slovenskou biskupskou konferenci a byl to zase na druhou stranu člověk, který se zaměstnal v Paměti národa v Bratislavě a to byl zase ten člověk, který byl tak trošku podezírán, protože nesnášel Lankoše, že když ten Langoš jel takhle na ten soud do těch Košic, no, takže jako, že mu nečinilo nějakou velkou újmu to, že mu přiběhla ještěrka přes cestu a rozsekal se na kusy. To jsou věci. Chtěl bych se tě zeptat ještě na jednu věc, než půjdeme dál tedy k těm jednotlivým osobám. V listopadu a prosinci 1989 byly na příkaz tehdejšího náčelníka STB generála Aloise Lorence, o které jsme také mluvili, zničené také další svazky první zprávy STB federálního ministerstva vnitra, které obsahovaly operativní asety zahraniční dozvědky. A spolu s nimi byly zlikvidované vybrané svazky druhé zprávy, rozpracované asety diplomatických sborů v ČSSR, vybraných podniků zahraničních obchodů PZO a především svazky takzvaného speciálního určení. A v těchto svazcích speciálního určení se nacházely osoby zvláštního určení, které nebyly vedené v běžném systému svazků. A do těch svazků speciálního určení se dostávaly osoby, které pracovaly pro STB na různých vedoucích pozicích státu, státní správy, úřadů, organizací, výzkumu, podniků, divadel, televize, rozhlasu a tak dále. A v tom svazku speciálního určení, konkrétně v tomto svazku, měl být evidovaný celý prognostický ústav. Takže Alois Lorenz byl, řekněme, první kolo a Richard Sacher, to znamená duben 90, byl druhé kolo do zametání těch stop, nebo jak to vlastně bylo, kdo co zničil, kdo co skartoval a kdo co zaletoval do sudu v rámci toho prognostického ústavu, protože o ten mě jde v rámci těch svazků speciálního určení nebo zvláštního určení.
Richarda Sachra nepodezírám z toho, že by byl schopen vědět přesně, co se všechno má do těch sudů, jak říkáš, zaletovat. Já jsem přesvědčen, že ty věci nejsou zdaleka zaletovány v sudech, ale že jsou k dispozici právě těm, kteří z jedné i druhé strany Jasně. řídí tento svět, ale... Takže jak se to byl měl být krycí manévr, tohle zaletování ano, do sudů? Ano, samozřejmě, prostě, jestli někdo ty věci měl daleko víc v ruce, byl samozřejmě Alois Lorenz, jako, ale to je úplně nesrovnatelné s Richardem Sachrem. Richard Sachr nebyl nikdo prakticky. Jo, to byl člověk, prostě, který vlastně vzešel z té lidové strany, která stejně jako strana socialistická tehdy, to byly takové ty trpěné strany, které jakože představovaly v té Národní frontě jakousi demokracii, demokratickou soutěž, ale samozřejmě nic takového, ničím takovým nebyli, tak co předstírali, pochopitelně, tak on jako tam byl jenom, tehdy se dosazovali ty lidi opravdu z těchto těch dvou stran, ta Československá strana socialistická úplně vlastně zaplula do jaksi minulosti a už jako ji nikdo ani pořádně nezná, tak tady byla nakonec k ničemu, akorát víme, že po ní existovalo tehdy to svobodné slovo, které se hlásilo o slovo v těch přeměnách a ve kterém celá řada těch lidí se snažila prostě konspiračně nebo zpravodajsky vlastně působit. No a lidovci ti přežili tedy v nějaké podobě dodnes, ale vždy byli považováni za takovou tu stranu, přes kterou se dá vystřelit na cokoliv, kohokoliv. Jo, takže to je vlastně jejich role před listopadem i po listopadu a vždycky se tím jenom něco maskuje. Takže jestli něco někdo je klíčový, tak je to samozřejmě Alois Lorenz. Alois Lorenz to je ten člověk, prostě, který dlouhou dobu šéfoval státní bezpečnost. Musíš si uvědomit, že to je celá řada dalších lidí. Představ si jenom třeba takovou vnitřní organizační zprávu ministra vnitra federálního, toho, který sedí v tom pátém patře na Letné, v té takzvané kachlíkárně. Tak si představ, že třeba taková vnitřní organizační zpráva měla 600 lidí. Jo, takový sekretariát, jo, takový sekretariát v 600 lidech. Teď si představ, že třeba ty lidi nejsou v žádném lustračním zákoně. A to je celá řada takových jiných podobných vychytávek, které vůbec lidi netušejí, jak byly konstruovány, tak aby do toho nespadly ty lidi, kteří do toho neměli spadat a tak dále. Takže můžeme prohlásit, že ty dokumenty STB nebyly spálené, když byly rozvážené do těch různých krajů, to už víme, ale že byly prostě bezpečně použité jako olovo a pojistka pro poslušnost polistopadové garnitury, aby poslušně plnila úkoly nebo tu svou otrockou práci, otrockou službu, jak jsi říkal, a zadání, které už tehdy bylo připravené, to znamená ekonomická transformace, tunelování, vyvádění majetku z republiky do zahraničí a tak dále. Když navíc Občanské fórum, a to je zajímavé, neprojevilo žádný zájem o získání klíčového ministerstva vnitra, aby tam dosadili svého člověka, člověka z Občanského fóra. Takže se můžeme dovnímat, že mezi Občanským fórem a KSČM proběhla nějaká dohoda, že OF nebude usilovat o klíčové ministerstvo vnitra a tím vlastně poskytnou komunistům čas pro zahlazení těch stop, skartování, spálení nebo zaletování svazků STB, ty, které se neposlaly samozřejmě na jednu nebo na druhou stranu. Myslíš, že tam šlo o nějakou podobnou dohodu? No samozřejmě, OF a KSČM. Bez dohody se vůbec nedaly ty věci dělat. Jako, koneckonců sám Pithart to přiznává, že to bylo obyčejné předání moci, ale ta dohoda byla samozřejmě doprovázena tím, že bylo vytvořeno, třeba vytvořit mnoho pojistek. Například jedna z nich byla, že si archiv UVKSČ si nechali komunisté dlouho vlastně pro sebe s paní Noskovou v čele. A ten archiv samozřejmě obsahoval ty nejcennější informace o minulosti 40-leté před rokem 89. No to proto, protože bylo třeba zahradit celou řadu minulostí. Bylo třeba se tím zaobírat jinak, než že jenom čtu nějaký seznam ze statistického evidenčního odboru takzvaného SEA, ministerstva vnitra, kde jsou nějak pod sebou zapsáni ti lidé do různých kategorií. Ty kategorie se musí zkoumat. To vůbec není jednoduchá věc. Navíc některé ty záznamy byly přepsané docela brutálním způsobem.
v řadě případů byli ti lidé vyřazeni z té evidence a dostali se do nějakého jiného, daleko zajímavějšího režimu. Musí si uvědomit, že tady ještě byla celá řada lidí, třeba bývalý ministr, dlouholetý federální ministr vnitra Jaromír Obzina, který si zcela evidentně vedl svoji vlastní agenturu a tak dále, tak dále. To znamená, že tady paralelně běželo ještě několik systémů a vše, co ve svém rozkazu Richard Sacher označil za státní bezpečnost, zdaleka tak úplně nebyla ta státní bezpečnost, jak ji vnímá většina lidí. A na druhou stranu samozřejmě ten rozkaz vůbec nepojal celou řadu útvarů, všelijakých jaksi expozitur, které byly pod různými krytími na nejrůznějších ministerstvech, na nejrůznějších státních úřadech a nejenom na nich. A vytvářeli tam vlastně úplně jinou vlastně agendu, než která by měla příslušet tomu úřadu samému. Takže to jsou složitosti, které nebyly záměrně, nebyly rozebrány a naopak jsou spíš ještě více zamlžovány. Zaprvé z jedné strany nedostatkem kvalifikovaných lidí, schopných tu situaci analyzovat a rozebrat se vlastně v těch starých archiválích a už vůbec nejsou lidé, kteří by z toho dokázali synteticky vytvořit nějaký nový obraz. Ono, vždyť si vezměme jenom takové střípky, třeba že Václav Havel, když se naskok vrátíme k tomu, co se nevešlo do našeho minulého pořadu, tak Václav Havel třeba podporoval komunistického generála Miroslava Vacka ve funkci ministra obrany, kterého nakonec sice musel odvolat, ale Miroslav Vacek na té obraně zůstal jako poradce jeho nástupce chartisty Luboše Dobrovského. To je další z těch klíčových rodin, formujících se od první republiky, které jsme probírali v tom minulém pořadu. Navíc dalším poradcem ministra vnitra Richarda Sachera vedle komunistického generála Miroslava Vacka byl také dřívější šéf STB Alois Lorenc. Tak na klíčové ministerstvo vnitra jeden poradce komunistický generál Miroslav Vacek, druhý poradce někdejší šéf STB, náčelník STB, ministra Richarda Sachera Alois Lorenc, který sám nařizuje zaletování těch spisů STB do sudu, tak to je jenom takové reminiscence, jak všechno vlastně bylo v zákulisí dohodnuté už 13. prosince 89, o jaké změně do prčic se tady vůbec bavíme. Jo? Ne, samozřejmě to bylo všechno velmi organizované, tady se bránili trošku ti takzvaní dinosauři v komunistické straně, měsíce to pochopit, že vlastně ten svět jde už úplně někam jinam a že to gorbačovské vedení a že ta nová parta v Moskvě směřuje úplně jinam a že se nebude stavět na tom, co oni si mysleli, že je ten správný socialismus potom v roce 68 a ti lidé, kteří takto vlastně zaostali, protože tam samozřejmě většinou ani na těch funkcích neměli co dělat, protože nebyli schopni odhadnout nic a vlastně tou svojí nečinností, neschopností, hloupostí zavinili ten propad té nejnadějnější země, která vlastně v tom socialistickém táboře tehdy byla, to bylo Československo. Jo, takže vlastně to chtělo nějaký vývoj, takže všichni si je obklíčili, vytvořili jaksi celou řadu nových spojenectví, vytvářeli je, dá se říci, postupně zhruba 4-5 let do roku 89. Řekl bych, že ty rozhodující kroky byly udělány v roce 88, kdy bylo přikročeno té tvorbě nových státních akciovek a potom tedy vlastně se to celé pak potom v roce 89 privatizovalo, jo, a bylo vlastně tak rozhodnuto o tom dalším svěřování země právě těmi lidmi, kteří měli původně ambice dělat kariéry v tom bývalém režimu. Ano, ano. Tyto praktiky, které tak trochu připomínají mafii, doslova odhalují neuvěřitelný způsob zametání stop po minulosti čerstvých kádrů, kteří tehdy byli dosazováni do svých funkcí po 17. listopadu 89. Přišlo tedy rozdělení Československa o několik let později v roce 1993 a začalo se vytvářet nová česká ústava,
klíčový dokument pozdější České republiky. A jednou z postav, která stála u zrodu a spolu vytvářela Českou ústavu, byla postava Pavla Rychetského. Pavel Rychetský pochází z ultrakomunistické právnické rodiny, ale historie jejich rodiny je mnohem delší, protože působení právní kanceláře Josefa a Evy Rycheckých za protektorátu Čechy a Morava, tedy v letech 39 až 45, a jejich vztah k arizaci židovského majetku je zastřená tajemstvím, stejně jako jsme to řešili v minulém pořadu u Václava Havla. Matka Pavla Rycheckého je doktorka Eva Rychetská, narozená 18. září 1912, evidovaná komunistickou STB jako agentka pro boj s vnitřním nepřítelem číslo agenturního svazku, mimochodem, abychom to měli ozdrojované, 24 239. Dokonce matka Pavla Rycheckého pracovala pod vedením Viktora Knapa. Viktor Knap byl agentem pražského gestapa a po roce 1945 pak také sovětské vojenské rozvědky GRU. Čerpám ze serveru mimochodem pana Šinágla. Ale abychom nebrzdili spát tohoto pořadu, myslíš, že právě proto byl právě Pavel Rychetský vybraný po boku dalších sranda revolucionářů, řekněme, typu Václava Havla, aby zajistil beztrestnost komunistickým zločincům. Oni tomu říkali tedy vznešeně a honosně zajištění právní kontinuity, jo, po roce 89. Ale potom byl zasedlý na post nejdůležitější funkce generálního prokurátora České republiky, Pavel Rychetský. Pavel Rychetský samozřejmě je figura, která kontinuálně představuje, nebo respektive tak jako celá řada lidí, rodin různých, představuje tu kontinuální touhu pomoci a to držení se té moci za všech režimů, to je úplný extrakt. Samozřejmě, že v tom za té války je to přesně tak, že když jaksi lidé jako on křičí o nějakých lidech, že jsou to třeba antisemité, tak je to úplně absurdní, protože samozřejmě se historicky prostě opravdu podílí na arizaci majetku a potom najednou najdeš u těch samých lidí prostě jako tu snahu zase vlastně vyzískat něco třeba při vytváření komise pro odškodnění holokaustu. Je to vlastně chucpe, jak by řekl jeden známý člověk z éteru. Oni to mají vlastně pošéfované z jedné i z druhé strany, jo? Protože to je prostě neuvěřitelné, takže tahle ta zvláštní kontinuita, kdy vlastně ta matka toho Pavla Rycheckého potom jde do té kanceláře prezidenta Gottwalda pracovat, zase jako právnička, a on sám vstupí do komunistické strany a dělá asistenta na právnické fakultě na konci 60. let a pak jako tedy jako bývalý komunista, protože se mu nezadařilo udržet si tu pozici na počátku 70. let, podepíše sice chartu, ale zároveň dělá vedoucího stavebního bytového družstva Pokrok, družstva, které přiděluje byty členům UVKSČ. Tak co si máš o tom myslet? Co si máš myslet o této kontinuitě, když vlastně se někdo tady podílí jako historicky nějaká rodina vlastně na arizaci židovského majetku, potom zase na zákoně prostě zase o, za odškodění prostě těch škod, které způsobených pokutým holokaustem a zároveň jaksi ta práce tady pro tu komisi pro odškodnění holokaustu, která jaksi byla záslužná, ale zároveň on jako je zase na té druhé straně, co to je prostě za jev. Rozumíš? A ten člověk prostě, který samozřejmě jako jeden z mála chartistů mohl vykonávat právnické povolání, ale to nebylo ledajaké právnické povolání. To bylo velmi exkluzivní, jako pracovat s byty pro vysoké funkcionáře strany. A ještě vedle toho hrát roli chartisty. Jo? Jasně, jo? A pak když jako si vezmeš jako to celé to, já si pamatuju, já jsem se s ním potkal v roce 1985, kdy mi někteří známí říkali, tak se toho z čeho straníš a nechceš s tím mít nic společného s tím právem a říká, že to je prostituce a všechno možný. A, tak co kdybys to zkusil u toho Pavla? On je takový
On je to člověk prostě, který se snaží, že jo, tady jako tak jako v těch strukturách a potřeba by tam nějakou oporu. Tak jsme se jednou setkali takhle, byl to takový zšeřelý letní večer na Národní třídě, kde sídl v právě tom ústředí toho bytového družstva, a teď mi tam začal vyprávět nějaké věci takové, jak je to jedno, že hospodářské právo je úplně nesmysl, že to přelejvání z jedné kapsy do druhé, což člověk jako s tím mohl jenom souhlasit, a pak jsme se dostali třeba na trestní právo, on říkal, co si budeme namluvat, trestní právo je jenom výrazem politiky. Lenická teze, se vším všady. A já jsem se potom úplně otřál, takže já jsem potom řekl, že s tím nechci vůbec nic mít společného, nechci prostě vůbec se v tomhle tom, že prostě radši budu nekvalifikovaně pracovat a věnovat se svým kotelnám a pěstovat heřmánku a ubytovně pro osoby bez přístřeší a tak. No a on se potom listopadu stává tím tady člověkem, který rozhodujícím způsobem mluví právě do trestního práva a mě vlastně zatrnulo úplně. Mě úplně zatrnulo, protože jsem si říkal, no tak bude realizovat teda tu tezi, že je to pokračování politiky, trestní právo, takže to není právo. No a tenhle ten trockismus je tady hodně, hodně živý a není to samozřejmě jenom v jeho případě, zmínil si jedno jméno, takových jmen je celá řada. V každém případě můžeme být za celou řadu norem vděční Pavlu Rychetskému, který vlastně tajně na tom postu toho předsedy ústavního soudu připravoval takové ty úmluvy o účasti cizinců na veřejném životě. Ano. Který mu tam dodala Anna Šabatová a pak ho nechal prohnat tím taky tajně v podstatě bez účasti veřejnosti vlastně tím hadem těch různých institucí, až nakonec ho schválil parlament, tuhletu úmluvu, která vlastně dnes už byla inkorporována i do našeho právního řádu. Legislativy, takže no. Takovéhle... Myslím, že 1. listopad 2014, že? Bychom byli konkrétní. Tak, no, a takových nehorázností je celá řada. Já na to jenom zírám, na tu pružnost jako těch lidí, kteří kopírují terén, kteří vlastně takovým způsobem prostě, jo, tam jako tím tu hadí vlnovku, jaksi za všech režimů, za všech změn jsou schopni prostě nějak absolvovat, a to je, myslím, jako jeho případ, no. Zajímavý je třeba právník, dříve pravá ruka Bohuslava Sobotky a také právník s úzkými vazbami na ČES, Radek Pokorný. Radek Pokorný totiž od roku 1991 pracoval jako asistent legislativního odboru Federálního shromáždění, odkud na něj právě dostal doporučení tehdy Pavel Rychetský, tehdejší právní expert ČSSD, který Radka Pokorného později zaměstnal jako koncipienta ve své advokátní kanceláři, konkrétně mezi lety 93 až 95. Pavel Rychetský, vlastně u něj Radek Pokorný začínal, u Pavla Rycheckého. Jednalo se o advokátní kancelář Rychetský a Hlaváček. A tak se postupně v 90. začínají pokládat ty vazby souvislosti politiky až dodnes. Proto je to tak důležité zabíhat do té minulosti, nezapomínat na to. Pěstuje si Pavel Rychetský tedy své vazely, kteří mu jsou dodnes vděční za to, že jim poskytnul v podstatě zázemí, kontakty, konexe. To se můžeme samozřejmě jenom domnívat. Budeť by ne, Radek Pokorný se uchytil. Více než skvěle. Radek Pokorný a Karel Muzikář třeba se podíleli na přípravě například dokumentace k několika set miliardové zakázce na dostavbu dvou nových bloků jaderné elektrárny Temelín, třeba na jejím průběhu. Na jméno Radka Pokorného můžeme narazit v privatizaci Mostecké uhelné společnosti, kterou ovládla společnost Appian Group. Podstatnou roli se hrála Pokorného advokátní kancelář také při skandální privatizaci někdejších ostravsko-karvinských dolů OKD. Majitele OKD Zdeňka Bakalu poznal také Radek Pokorný už taky v 90. Takže to je prostě parta borců, kteří se znají a kteří dělali ty největší prasárny v rámci různých privatizací a tak dále. Jo? Jenom abychom si rýsovali ty nitky vazby, odkud se to všechno začíná. To je neuvěřitelná figura, ten Radek Pokorný, to máš pravdu, že si vzpomínám, že on vlastně v podstatě měl na starosti komoru administrátorů veřejných zakázek. Co je to jiného než legalizace korupce, korupčního jednání, co je to jiného, co to je vůbec za komory, za asociace nejrůznějšího takového toho typu v ekonomii,
AS, tedy Bakalově ekonomii, vlastně dělal dozorčí radě, takže i vlastně to Bakalovo mediální impérium se snažil obhospodařovat pro někoho, jo, a tak dále. Takže on toho má za sebou hrozně moc a to, co jsem všechno říkal, tak to je jako tak komplementární k tomu, co se snažím tady doplňovat, tak ten Radek Pokorný samozřejmě je přesně prostě tím výdobytkem té změny, která nebyla rozumně evoluční, ale prostě došlo k velkému převratu, kdy si necháváme diktovat od globalistů, od nadnárodních firem, si necháváme diktovat svůj vlastní národní život a k tomu, kdykoliv ochotní různí honimíři jsou ochotní udělat cokoliv. A on patří prostě mezi ně. Doufujeme, že alespoň s tím, s tou změnou nějakého vlivu uvnitř ČSSD, tenhle člověk už jaksi se na té scéně a zase tak opakovat nebude, ale nicméně on je opravdu tím extraktem toho špatného, co se děje v politických stranách a na politické scéně, toho rozkradení, vykradení, vytunelování země. Možná Radka Pokorného střídají takový borci jako třeba Miroslav Poche v zákulisí teď, dříve europoslanec, anebo Tomáš Petříček, ministr zahraničních věcí, tak to si asi moc nepomohou. A možná třeba paní Jana Maláčová, absolventka frankfurtské školy, fabianské školy, London School of Economics a tak dále, ale o tom se teď nebudeme bavit. Jak víme, třeba Zdeněk Bakala v 90. letech založil Patria Finance, která mimochodem přes Jana Klenera sponzoruje Echo 24 z Bakalových peněz. A v 90. letech se Zdeněk Bakala měl scházet s Josefem Tošovským, to je naše další postava, a v burzovní komoře Burzy cenných papírů Praha byl tehdy členem společně s Pavlem Jandou, členem vedení Agrobanky. A Pavel Janda s Josefem Tošovským měli v roce 96 provést 5-miliardovou transakci, která byla pro tu Agrobanku tehdy nevýhodná. Právě na jejím základě se ČNB, Česká národní banka, začala o tu Agrobanku zajímat, což vedlo k uvalení nucené zprávy na podzim onoho roku 96, co vzpomínáme. Klíčovým Bakalovým spojencem ale byl Charles Herman, ten dlouhá léta vedl společnost JP Morgan, která byla významným akcionářem Gemone Bank. Právě tato Gemone Bank koupila v roce 98 zdravou část té rozdělené Agrobanky. JP Morgan figurovala později i v kauze OKD třeba. Co ale víme o blízkém příteli Václava Havla, který ho dokonce jmenoval jako předsedu úřednické vlády tehdy 98-99, Josefu Tošovském. Protože to je další ústřední podstava. Josef Tošovský samozřejmě je dosti důležitá postava, protože není jen tak někdo vybrán v totalitním režimu, aby byl poslán do tak nepřátelského prostředí a tak důležitého prostředí, jako je Živnobanka a její pobočka v Londýně. Ten člověk tam byl poslán před listopadem. Samozřejmě to je agenturní práce, to nejde dělat jaksi jinak, než že pracuješ pro nejvyšší kruhy, že si samozřejmě spolupracovníkem tajné služby a tak dále, to je prostě jaksi conditio sine qua non. Takže Josef Tošovský byl takto poznamenán, Živnobanka víme všichni, co je, Živnobanka má svoji starou strukturu už od první republiky, spekulace jsou, že vlastně založilo, byla Živnobanka, co by vlastně takový trošku legionářský nástroj založena z ruského zlata, ale dobře, to jsou, tam je vždycky mnoho otazníků, nakolik to tak bylo, ale v každém případě zlatem kryté peníze tam byly. A tento člověk s takto cenou komoditou samozřejmě vcházel do kontaktu se všemi těmi lidmi, kteří dnes sužují tento svět a právě kvůli tomu, že ho vykradli v tom smyslu, že vlastně všechno to, co tvoří to krytí těch různobarevných papírků od zelených až po všechny možný duhy, tak ti samozřejmě s ním byli v úzkém spojení, takže on s nimi ročildovci různými dost komunikoval. No a pak, když byl jmenován do čela vlády, prozatímní vlády po takzvaném sarajevském atentátu, ke kterému došlo v listopadu 90.
97, kdy tedy ti slavní revolucionáři, a jsme zase zpátky u těch osvědčených jmen, jako byl Jan Ruml a Ivan Pilip, takový ten známý svazáček, který dokázal dělat ministra financí, udělal všude neuvěřitelný binec, byl neuvěřitelně jaksi vlastně chtivý prostě po práci. Něco, co samozřejmě nebylo, že si nakupoval takový ty mašiny, říkal, jako prostě, to já mám proto, protože mám psa, tak potřebuji nakupovat tak si za ministerské peníze si auta, kde může sedět pes. Jo, a takové věci, jako se svou ženou Lucí, dělali neuvěřitelné věci a oni byli potom těmi hybateli tady toho našeho malého světa, kdy tady s tím Rumlem, který si myslím, že byl profláknutý už tehdy dost a dost, tak přikročili k další operaci, že tedy sejmuli z představitele svého hlavního prostě v ODS, prostě kterému doposud věrně sloužili, když šlo o jejich kariéry. Jasně. A nastoupí, samozřejmě, že to byla operace se vším všady připravená, a nastoupí potom Tošovského vláda, která připravila potom pole pro to, aby došlo pak k tomu největšímu převodu majetku v této zemi skrze krach IPB, která přešla do té ČSOB, a pak jako to bylo všechno celé zprivatizované a získalo to všechno zahraniční vlastníky, a tím pádem 60% průmyslu najednou bylo v cizích rukou bankovních, jako to je další věc. No a vedle toho ještě stačil ukrást v podstatě, protože se to jinak definovat nedá, náš národní poklad, zlato prodal za pusinku, a dnes víme, že to je to nejdůležitější, o co se bude hrát teď v té velké hospodářské krizi, ve které jsme a která bude končit prostě strašlivým způsobem, kdy vlastně ale ti, kteří potřebují alespoň něco pokrýt z těch nekrytých měn, tak budou mít to zlato, a naše české zlato také tento zločinec, neobávám říci, jak si dostal ven a tu republiku nesmírně ožebračil. Takže to asi tak můžeme k panu Tošovskému, to všechno ostatní pokulhává za tím, co provedl vlastně v čele té prozatímní vlády. Mimochodem ta prozatímní vláda, která vládla půl roku, potom pádu té Klausovy vlády a před tedy ještě jako tím nástupem té koaliční opoziční smlouvy, nechválně známe, tak v tom během toho půl roku se tady provedla strašná spousta systémových změn, jejichž nedozírné důsledky sklízíme teď, a to ve všech oblastech. To znamená, šlo o to dotáhnout přístupová jednání do Evropské unie, která zasáhla všechna prostě odvětví, to znamená zemědělství, zdravotnictví, no na co se člověk podívá, všude byli připraveni lidé typu Zuzany Rojtové a tak dále, prostě celá řada těch takových lidí, kteří vlastně opravdu zradili tu vlast. Vypravme se k postavě Petra Úla, který sehrál významnou roli v dalším stupňování sametové taškařice, o které jsme se tu bavili dlouhosáhle na začátku, protože ještě 17. listopadu 89 ve 22.30 měl telefonovat do Svobodné Evropy s tím, že byl na ulici mrtvý student Martin Schmidt, ve skutečnosti agent STB Ludvík Živčák, vydávající se za studenta Milana Růžičku. Fámu ještě měla rozšířit pracovnice ministerstva vnitra, v té době pracující na koleji Matfizu, Drahomíra Dražská. A Svobodka to samozřejmě přejela, i když se to potom ukázalo jako hoax a zinscenované samotnou STB. Nicméně Petr Uhl, manžel Anny Šabatové, pozdější předsedkyně helsinského výboru a také ombudsmanky, neúspěšné kandidátky do Senátu před dvěma měsíci, to všichni víme. Jaká je minulost Petra Uhla? On vlastně po revoluci dostal post ředitele ČTK, že? Potom snad zakotvil v právu. Jaká je jeho minulost? Petr Úl jako středoškolský učitel, a on to byl jakýsi patentový úředník v 60. letech a tak, a poměrně jakoby tedy to nebyla až zas tak významná pozice té společnosti. Nicméně se dostal do čela Hnutí revoluční mládeže. A Hnutí revoluční mládeže, která združovala neuvěřitelně různorodé osobnosti, které se potom staly
důležitými činiteli Charty 77 a někteří z nich dnes, kteří ještě žijí, dokonce změnili názor po roce 89 a v mnoha věcech se velmi posunuli od toho ultraleva, protože Hnutí revoluční mládeže byla ultralevá trockistická organizace, která v těch 60. letech si stěžovala na to, jak ta komunistická strana je pravicová. A chtěli se prostě dostat jako opravdu do toho trockistického hlavního proudu, který můžeme srovnávat prostě se všema těma teroristickýma organizacema typu prostě Rudé brigády a tak dále, kteří měli prostě opravdu tuto touhu. Řada z nich měla potom problémy se státní bezpečností, někteří byli zavřeni, někteří dokonce delší čas, pak se všechno tím husákovským stylem omilostnilo, jak říkám, rozešli se, řada těch lidí se rozešla prostě do různých opozičních hnutí a spíše z těch 80. let, takhle 70. celá řada do Charty. A Petr Uhl byl vlastně takovým tím vlastně vůdčím činitelem toho ultralevého proudu, který bychom mohli dneska srovnat s BML v Americe, nebo s čím bychom to se vším mohli. Prostě všechny ty vlastně barevné revoluce vždycky měly takovýhle proud a tvrdím, že to, když budeš mít chvilku, tak můžeme o tom udělat Vítku z nějaký rozhovor o tom, aha, jak se to vlastně opravdu táhne od toho, od té říjnové revoluce takzvané až do teď. Je to opravdu Bader Meinhof a takovýhle věci, prostě to tam do toho všeho velmi zapadá. Konec konců ti lidé, říkal si frankfurtská škola a tak dále, prostě tak to je celá řada těch Jošků, Fischerů a tak, kterých je plná německá politika. Tak to je někde tedy ten kadlub tehdy prostě toho konce 60. let, počátku 70. let, kde se vlastně vařily i ty úloviny. To je Petr Uhl a Petr Uhl nebudeme asi teď probírat jako celý ten jeho vývoj v 70. 80. letech, ale v tom roce 89 měl už vytvořenou, on tomu říkal, východoevropská informační agentura, skrz kterou vlastně telefonoval a uváděl na pravou míru různé informace pro svobodnou Evropu, Hlas Ameriky a tak dále. Nicméně samozřejmě toto všechno, co prováděl, bylo pod kontrolou státní bezpečnosti. Mimochodem ještě, co se týče Petra Uhla, než se vypravíme k další osobě, tak v srpnu 2009 uspořádala Ackermann-Gemeinde, což je jedna z těch mírných odnoží sudetoněmeckého Landsmannschaftu křesťanská, tak uspořádala společně s nadací Bernarda Bolzána česko-německé setkání v Brně, na kterém vystoupil například docent Stanislav Palík. V Brně na této konferenci vystoupil třeba Pavel Svoboda, významný člen lidovců v Topolánkově vládě tehdy od ledna do března 2009. Ministr pro legislativu, účastnil se tu třeba i tehdejší primátor města Brna Roman Onderka, stejně jako tehdejší homoravský hejtman Michal Hašek, ale účastnil se tu i redaktor Českého rozhlasu Radko Kubičko, ale také se této konference, česko-německé konference v Brně v srpnu 2009 účastnil právě náš levicový aktivista Petr Uhl. A to mě přivádí k otázce, to budeme možná šířeji probírat v dalším našem připravovaném díle o Tomáši Halíkovi, ale jak moc má Petr Uhl blízko k sudetské agendě nebo pro německé lobby? Je ta jeho provázanost na Ackermanny, prostě na sudetské Němce, nějak dlouhodobější, nebo se jenom tu a tam na nějakých konferencích vyskytl a tím to končí pro ně? Je to dlouhodobá spolupráce, on si sám myslí, já jsem s ním o tom kdysi hovořil, on si sám myslí, že to je správné, já jsem mu v tom nikdy neoponoval, že se musí vyrovnat i vztahy se sudeckými Němci, lidsky a tak dále, to jsem neměl nejmenší problém, já jsem měl problém s tím, že by snad jsme měli tady navracet nějaké majetky a podobně, ale to je jeho velké téma, je to téma trošku, se mi zdá, vybočující z toho, co celý život tedy prezentuje, takovou tu ultralevou představu, která moc nerespektuje národy, tak trošku mi to, jednu chvíli mi to vlastně i vyráželo dech, že je tak jednostranně závislý na té nové interpretaci, dejme tomu, dějin sudetských Němců, velmi nepředpokládaně u člověka, který by měl zastávat ty ultralevicové názory, které opravdu nepočítají už vůbec žádnými národy, nepočítají s tím, že by si měl nakonec mít vlastní stát a
tak dále. Toto je on stoupencem toho, co dejme tomu do určité míry je takový odlesk, jako jsou dneska Piráti a tak dále, tam by se ještě tak trošku našel. On byl opravdu velmi v tomhle tom radikální, on napsal své... Taková rozpředlá europeizace. Naprosto, on je prostě masa. Úplně, ano, on je prostě úplně stoupencem toho, co ten Trotský prostě jako kdysi chtěl, že prostě bude existovat opravdu jenom ten sovětský člověk a jiný nebude, jako jo, to je prostě, že Rus je nesmysl a tak dále. Takže v tom mě to dost jako zaráželo a připadá mi to poměrně neústrojné. Kdybych dal i na nějaké hlasy, tak já nevím, tak se zdá, že mu nějak bylo to prostředí to, té německé zpravodajštiny asi docela blízké. To nás přivádí k další kapitole, protože dnešní studenti jsou očkovaní proti všemu komunistickému. Vysokoškolští pedagogové u nich pěstují přímo alergii na všechno takzvané komunistické před listopadem 89. Fuj, tajbl. Tak by je také mohlo zajímat minulost současného děkana Karlovy univerzity Tomáše Zimy, protože si třeba vzpomínáme na demonstraci 17. listopadu 2014, na které se objevily ty červené karty proti Miloši Zemanovi tehdy. Nebo 2015, 14 to bylo, už to hodně letí, 2014 asi, tak se pořádala truc demonstrace studentů na Albertově, na které vystoupil právě rektor Karlovy univerzity Tomáš Zima. Na mnoha fotografiích tady byly zachycené vlajky Evropské unie, NATO, Ukrajiny, tehdy probíhal ten Majdan, že jo, kyjevský. A vedle rektora univerzity Karlovy Tomáše Zimy se tu účastnil i předseda ústředí muslimských obcí Munib Hasan al-Ráví spolu s jihomoravským politikem Davidem Mackem. Ovšem, jaká je minulost studenty oblíbeného Tomáše Zimy? Tomáš Zima je opravdu bizarní postava. Je to člověk, pracoval na první lékařské fakultě, předseda tamního, jak už to bývá u těchto dnešních revolucionářů, fakultního výboru SSM. Byl to člověk, který, nebo tehdy, třeba ještě v lednových událostech roku 89, napsal do Rudého práva článek, kde odsuzoval ti, co vystoupili na Palachově týdnu. A třeba ještě v květnu třeba mám zprávu, že zarazil jednomu člověku, jak si zarazil výjezdní, přidělení výjezdní doložky při cestě pokusu o cestu na západ, protože samozřejmě do kapitalistické ciziny nemůže jet takový člověk, prostě, který je asi politicky nezpůsobilý k takové cestě. Takže mu ji zamítl. A ještě třeba 20. listopadu 89, což je pozoruhodné, zasedal co by komunista, který vstoupil do komunistické strany v 18 letech, tak ještě 20. listopadu 89, tedy po 17. listopadu, zasedal ve své buňce v Botičské. A tam jaksi velmi radikálně vystupoval proti studentům, kteří teď tak boří prostě jako ty společenské poměry a likvidují vlastně socialismus tím svým vystoupením a žádal prostě proti ním radikální postup. Tak to je současný rektor Karlovy univerzity. To, co, jako se někdo zmínil třeba toho Tomáše Zimu, samozřejmě takové minulosti doprovází celou řadu dalších lidí. A je pro mě prostě opravdu velmi zarážející, jak titíž lidé jsou schopni prostě, jak si se vyslovat ostře vlastně voči různým lidem, kteří podle nich zastávají prokomunistické postoje, což mě přijde úplně absurdní. Nebo jako opravdu očerňují dokonce některé staré antikomunisty, jak si z toho, že teda vlastně jsou komunisti. To už mi hlava opravdu nebere. A zvláště, když prostě lidé tohoto typu potom vykřikují, že prostě tady je třeba nějaký komunistický mlátička, jak prohlásil Kalousek, člen tedy toho té KSČEB, že jo, to znamená té lidové strany předlistopadové, tak když tady vykřikuje, že Ondráček je, Zdeněk Ondráček, že je komunistická mlátička, tak mi to přijde úplně absurdní. V situaci, kdy já nevím, tak jen tak se rozhlédnu a říkám si, tak ministr obrany kde byl? No v pohotovostním pluku stejně jako Zdeněk Ondráček. A když se to ministr obrany Lubomír Metnar, který nakupuje vrtulníky ze Spojených států, je tím pádem hodný. A tak dobře, no tak to byl nějaký lidský vývoj. Já jsem dnes velmi
tolerantní vůči tomu, ale prostě nejsem tolerantní vůči tomu radikalismu, s jakým jsou tady. A když se velkohubě vymezují proti něčemu, ano, ano, co oni sami podporovali. Ano, ano, jo, to jde. Není o to, nejde o to, nebo není problém s tím, že oni byli komunisté. Fajn, tak ať se k tomu přiznají, ať se k tomu hlásí a ať nekritizují nikoho jiného. Jo. Prostě oni velkohubě takto pokriticky si dělají to politikum. Ale abychom, máme tady ještě poslední tři osoby, ty vezmeme jenom tak narychlo. Podívejme se na jednu z mnoha dalších ikon a svědců, které budují tu novou polistopadovou demokracii, a to je Karel Janeček. Ten od října 2013 do března 2016 mimochodem působil Karel Janeček v nadaci Dagmara Václava Havlových Vize 97. Kanceláře Janečkovy firmy mimochodem RSJ AS v Novém Městě na Praze 1, tak ty Janečkovy kanceláře sídlí ve stejné budově, v jaké se nacházejí i kanceláře Vladimíra Dlouhého. Na toho se taky podíváme, to je ta další postava. Jaká to náhoda? A Vladimír Dlouhý, prognostický ústav a tak dále. Ale zkusme se nejdřív zaměřit na otce Karla Janečka, protože to nám lecos napoví o konexích jeho syna Karla Janečka. Konec konců Karel Janeček se s tím ani moc netají. Kdo byl otec Karla Janečka? Janečkův otec. On byl vlastně agent STB nasazený v zahraničí. Vlastně absolvoval nějakou důstojnickou školu, snad působil na první správě STB, hlavní správě rozvědky ve funkci staršího referenta speciální rezidentury ve Stockholmu, mám takový pocit, a na dalších místech v zahraničí. V Německu snad? Snad ano, v Německu, a byl to normální kádrový příslušník státní bezpečnosti, to znamená ne agent, aha, protože pozor, musíme rozlišovat tu terminologii trošku. My jsme trošku zmatený z toho, že na západě speciálně americké služby považují své zaměstnance za agenty. My máme jednu terminologii, my máme kádrové příslušníky a ti kádroví příslušníci řídí agenty. Jo? To znamená, někdo je důstojník, prostě to byl on, že jo? To byl ten jeho otec. Takže to je přímo kádrový příslušník. Jo? Pak byli agenti, které získávají jako spolupracovníky, získávají ti příslušníci, ti kmenoví příslušníci těch tajných služeb. Takže jenom tak uvádím na pravou míru. No, to je důležité, ano. Tak to v tom je tady ten rozdíl. Takže to on jako přímo pracoval pro československou rozvědku tehdy, no a samozřejmě odsud pochází celá řada jeho korekcí. Takže jako člověku, který zbohatl tím, že je geniální matematik, to samozřejmě není ani náhodou, a tím, že vlastně v nějakých milisekundových operacích jak si vydělal, to je úplně absurdní, samozřejmě okamžitě na něho ty nadnárodní struktury skočily, to znamená, že on samozřejmě to, co provozuje pod krytím, a jenom díky jaksi tomu, že jeho otec mu vyjednal tuto pozici, tak pak tady má nějaký protikorupční fond a může se tvářit jako miliardář, v podstatě není, to všichni víme, že to je taková tomu má dodat vážnosti, důležitosti, to téma, které prezentuje, má být ideově spolkluvné společensky a tak dále, to je tak asi všechno. Tak je to bouře ve sklenici. Je to s Janečkem stejně jako se spoustou dalších lidí, který je vlastně jejich chlebodárci, kteří nad nimi drží ochranu oku, taky vytvořena legenda, jsou jim dávnosti vytváření nějakého PR v médiích, ano, jsou jim dávnosti tak různé ceny, když je podpoje za sobou prostředky, aby mohli dělat svoji práci, tak se jim jakoby legy dávají peníze za nejrůznější ceny či přednášky, aby měli tedy jaksi to živobytí trošku usnadněno, aby prošli prostě i tím legislativním sítem. No a dělají se z nich slavné osobnosti, kterými nikdy nebyly a nikdy nemohou ani být, dělá se jim vlastně v tomto smyslu pomyšlení, hlavně aby sehráli tu správnou roli v tom svém prostředí, to znamená v zájmovém prostředí té či oné tajné služby. My se ještě jednou omlouváme, milí posluchači, za výpadky, ono asi jak večer přichází, tak se hodně lidí připojuje na internet a ta síť se ucpává nějakým způsobem a nebo agreguje a jsou tu problémy právě s těmi výpadky trhavými modulacemi, ale snad to přejde, my už za chvilku budeme končit, ale ještě se podíváme na postavu, protože to nám lecos napoví nejenom ohledně vztahů, kontaktů a konexí Karla Janečka, jak si říkal dnes, ale ty vazby na Vladimíra Dlouhého třeba,
jednoho z exponentů prognostického ústavu a předního polistopadového politika, protože Karel Janeček je také pravidelným účastníkem neveřejných a neformálních schůzek ve zbraslavské rodinné vile právě Vladimíra Dlouhého a jeho druhé ženy Elišky Břízové, které se konají zhruba jednou za čtvrt roku. Nevím, jestli ještě dodnes, ale konaly se poměrně dlouho ty schůzky a těch se účastnili vedle Karla Janečka třeba Alexandr Vondra, Tomáš Halík, toho budeme probírat, Jan Mládek, Jan Hřebejk, Dalibor Palšínek, to znamená Echo 24, Radek Pokorný, toho jsme tady také zmínili, protože už v podstatě bilancujeme, nějakým způsobem se to snažíme zastřešit, v podstatě tady se setkávají ti prominenté toho režimu, takzvaní právník napojený na Bohuslava Sobotku a rovněž jeho klientem je ČES, už jsme se o něm bavili, Zdeněk Tůma, to znamená dříve šéf České národní banky ČNB, spadá do okruhu skupiny členů Bakalovy skupiny Lípa, to je poměrně, to je takový anachronismus, ale v podstatě můžeme definovat, nebo exministr obrany Martin Stropnický. Je třeba Vladimír Dlouhý jednou z klíčových postav porevolučního uspořádání Československa, později tedy česká tato osoba Vladimíra Dlouhého, protože on potom působil i v bance, myslím, že Goldman Sachs nebo JP Morgan. Goldman Sachs. Tak, ano. Vladimír Dlouhý samozřejmě velmi důležitá postava, nádherná postava, protože on byl předsedou ZOKSČ v prognostickém ústavu. Dokonce je proslulý tím, že nebohému Ransdorfovi, komunistovi, udělal kdysi stranickou důtku za pravicovou úchylku, protože on se vyznal ze svého pozitivního vztahu k západnímu Německu a k jeho ekonomice. A on mu tehdy jako, on tehdy jako samozřejmě komunista zdánlivě tělem i duší, že jo, prostě protože byl, když byl poslán do Lovaně, aby studoval, tak samozřejmě s velmi pevným zázemím zpravodajským a velmi pevným zázemím, pochopitelně ideovým, jinak by tam nebyl poslán, takže když byl poslán do Lovaně, aby studoval a vrátil se zpátky a tady prostě prognostický ústav obohatil, tak byl velmi dobře připraven na převrat. No, Vladimír Dlouhý byl pozván i s tím Danielem Kroupou, znáte Daniela Kroupu a jeho rodinu, která působí, kam se člověk podívá dnes, bez ohledu na kvalifikaci a schopnosti a možnosti těch lidí. No, zná Daniel Kroupa, Janek Kroupa, Mikuláš Kroupa, abychom si je připomněli. Tak třeba. No, synové. Tak. Není to všechno zdaleka. No a takže Daniel Kroupa přizval tehdy do ODA, Občanská demokratická aliance se jmenovala ta strana, do ODI, ve které nesměl být bývalý komunista, pozval komunistu Vladimíra Dlouhého. A Vladimír Dlouhý se zakrátko stal předsedou té strany, ale hlavně se dostal do očekávaně do pozice hlavního privatizéra ve vládě Václava Klause, a už to lítalo na všechny strany, samozřejmě. No, to, že potom se za odměnu stal součástí Goldman Sachs a tam směl se hrát tedy nějaké klíčové role, to už byla jenom přešinka na dortu. S tím se pojí třeba jedna pikantéria, ono bych byl strašně moc, ale jedna pikantéria, když Nervu, to byl ten poradenský sbor vlastně ještě Topolánka, tak to bylo, tak vynesl informace o tom, jak se změní kurz české koruny a Goldman Sachs na tom vydělal. No, větší vlastní zradu si člověk nedovede ani představit. To jako je, myslím, dost drsné. No, takových věcí byla celá řada. Takže ta Goldman Sachs, jako která je proslula mnoha věcmi úžasnými, prostě jako falšováním účetnictví Řecka a tak dále, celou řadou věcí těch nejotřesnějších na tom bankovním trhu, tak to je máma Vladimíra Dlouhého. No a Váďa prostě jako samozřejmě se stal teď členem předsedou té hospodářské komory právě proto, aby přece jenom měl nějaký nějaký český nástupní ostrůvek a ještě se zkouší stát českým prezidentem. Nebo se zkoušel. Ano, další prognostický ústav, to znamená, že kámoši se setkávají po letech. Naštěstí to nepošlo, ale samozřejmě ten útvar zvaný Lípa, ten existoval a měl samozřejmě největší sílu
sílu v době, kdy tam spíše do toho hovořil Pedro Pick. Pedro Pick byl taková temná bytost, která stála za všemi možnými privatizacemi. To je člověk, který sem přibyl ze Spojených států a dlouho podle i toho jména, jako vidíš, působil v Jižní Americe, byly to různé chemičky a tady odsud utekl v roce 45 a ten jeho životopis je mimořádně zajímavý, ale to tady teď probírat nebudeme, ale je důležité, že to byla ta osoba, která stála klíčově za převratem, když IPB se zmocnila ČSOB skrze Patria Finance, který si právě zmínil. Aha. Tak to bylo takhle, tam za nimi stál Pedro Pick a ty všichni ostatní byli tak trošku jeho podřízení. A to byl ten člověk, který svého času se velmi snažil rozhodovat o tom, kdo dál povede tuto zemi. Pak mu to nakonec překazila smrt. A byl to člověk, který opravdu velmi významně ovlivňoval, zvláště v 90. letech, počínání ministerstva financí. Jak říkám, na konci, když jsem dotáhl všechny možné řetězce, všechny možné McDonaldy a tak dále, no, celá řada lidí dosazoval různě lidi typu Mlynáře a tak dále, celou řadu lidí dosazoval do různých funkcí, tak nakonec, jak si se povedl ten majstrštyk, že vlastně to dá se říct jako vykastrování té země, to vytažení těch vnitřností se povedlo nakonec přes ten bankovní převrat. To je opravdu rozhodující klíčová událost, za kterou on stál, který byl nějaký Vladimír Dlouhý a statovali u toho, kde kdo, Vladimír Mertvík a ty lidi všichni. No, tak to je jenom tak na dokreslení. Zase ta chobotnice se dá různě rozvádět. Mohou posluchači učinit svůj názor sami, co se s tou zemí stalo, co tito lidé stáli za roli a jaký pokrytci to jsou. Vladimír Dlouhý od 78. roku do roku 89 člen KSČ, potom ODS, potom ODA, od roku 97 investiční poradce banky Goldman Sachs pro střední a východní Evropu, nyní prezident České hospodářské komory. Panečku, to je kariéra. Jako takový poslední bombonek dnešního rozhovoru jsem si tu schoval ředitele České televize, už po druhé zvoleného, Petra Dvořáka. Dokumenty z Národního archivu dokládají, že se Petr Dvořák stal kandidátem na člena KSČ v červnu 1987 a 20. září 1989, chudák ještě nevěděl, co se peče, kdyby to věděl, tak určitě se o to nesnaží, se stal členem strany KSČ. Vyplývá to z jeho evidenční karty, číslo jeho legitimace, abychom to měli nazdrojované, opět je 01926322. Byl tedy Petr Dvořák také aktivním svazákem nebo komunistou, nebo čím on vlastně byl před listopadem 1989? Samozřejmě je to takový ten úporný kariérista za všech okolností, všemi prostředky, za jakéhokoliv režimu, to znamená, nerozpoznal, že když bude mezi Trumpovci, mezi Bidenovci, mezi ultrakomunisty, mezi trockisty, vždy, když bude mít pocit, že ten anální alpinismus mu nějakým způsobem pomůže, tak udělá cokoliv. Je to velmi ohebný člověk. A je zase pikantní, že Česká televize se tak velmi ostře staví zase proti různým komunistům, dávají různé nálepky, když v čele stojí přímo komunista České televize. To je prostě báječné. No, co k tomu dál dodat? No tak samozřejmě je to člověk, který vyzkoušel všechno možné pro Kellnera dlouho, celou dobu komunikuje s Kellnerem, je pro něho ten Kellner dnes daleko důležitější než samotná Česká televize. Cítí jaksi jeho oporu, cítí, že když se cokoliv stane v České televizi, takže tady má nějakého nového máma tátu, že když bude nějaký způsob pomůže, nemůže mu sám půjde na ruku do se vztahu k té České televizi. A tady panuje určité podezření, že kraj České televize by tomu majiteli, tedy Kellnerovi, tomu majiteli, vyhovoval, protože ta komunikace byla vždy velmi úzká. No tak to je zhruba k tomu člověku, nemá naprosto žádných skrupulí, je to přece vidět na jednání v Radě České televize, je to vidět na, jako, ale i samozřejmě ta úhořovitost, ta zbabilost v tom, že se ztrácí z jeho pracovní smlouva, z jeho sekretariátu, z jeho personálního
kontrolního oddělení. Všichni se snažíme ji objevit, co všechno z ní je napsáno. To už je, tohoto, kdyby se stalo v nějaké normální firmě, tak ten člověk se nezastaví ani ve vrátici. To, co si tady vlastně načal, a tím bychom možná i pomalu zakončovali náš rozhovor, protože zajímavé je jeho napojení na Petra Dvořáka, tedy napojení na PPF Petra Kellnera. Totiž Petra Dvořáka ještě v 90. do PPF přivedl jeho někdejší spolužák Vladislav Bartoníček, který se stal pozdějším šéfem České pojišťovny. Víme opět Petr Kellner, Česká pojišťovna. A zajímavé je, že se Petr Dvořák také podílel na převzetí e-banky od jejich zakladatelů ze skupiny Expandia. A jedním z tehdejších manažerů Expandie byl Miroslav Singer, později viceguvernér ČNB, opět Česká národní banka, kámoši. Jo. Ale možná si vzpomeneme třeba na to, když Petr Kellner koupil televizi Nova a hledal nástupce za Vladimíra Železného, to bylo ještě v roce 2002-2003, tak tehdy si vybral právě Petra Dvořáka. A ten jí v prosinci 2004, tu Novu, se ziskem 10 miliard prodal zpět americké skupině CME Media Investments. Mimochodem Primu, televizi Prima tehdy, převzal Dvořákův kolega také z Kellnerovy PPF Petr Chajda. Dnes opět Petr Kellner po druhé koupil televizi Novou a další televize ve střední Evropě. Tak když to skládáme dohromady, tak vedle Mafry, Andreje Babiše, Křetínského, Bakaly, samozřejmě jeho ekonomie a tak dále, tak největší televize mají a měli borci napojení na Petra Kellnera. Prima byl Petr Chajda z PPF, Nova je samotná PPF, Českou televizi šéfuje Petr Dvořák, dříve také napojení na PPF. To jsou opravdu souvislostky, panečku. Jo. Myslíš, že PPF sehrála významnou roli v dosazení Petra Dvořáka na post ředitele České televize 1. října 2011 tehdy, což vlastně tehdy naznačil tehdejší předseda Rady České televize Milan Uhde. On se nechal slyšet, že PPF měla prsty v jeho dosazení do České televize. Myslíš, že to je opravdu práce PPF Petra Kellnera, že Petr Dvořák je šéfem České televize, nebo to je víceméně spekulace, domněnka? Je to možné, ale samozřejmě velký vliv tam nepochybně měl potom Zdeněk Bakala. Takže je možné, že to bylo, a dokonce jsem o tom jist, jsem si jistý, že to tak bylo, ale jako nicméně potom i Bakala tam má velký vliv a jak známo u Kellnera prostě u něho nehraje levo, pravo, východ, západ jako žádnou velkou roli, protože se pohybuje všude velmi dobře, je to velmi, velmi nadnárodní hráč, náš největší nadnárodní hráč v podstatě, takže tam ta podpora vůbec není silná, vyloučená. Jinak v tom konsorciu PPF Group, nebo jak bychom to mohli nazvat, tak spadá i PPF Banka, AS, jenom takový poslední postřeh. A v této PPF bance Petra Kellnera působil samozřejmě také Petr Dvořák, mimochodem, od června 2001 do září 2002. Taky tu působil třeba Jiří Paroubek, ale co je zajímavé, od ledna 99 do února 2002 v této PPF bance Petra Kellnera seděl člen KSČM Jiří Dolejš, což je zase kádr z prognostického ústavu. Jo. A tady opravdu vidíme, jak stále jedna a tatáž parta ovládá otěže nejenom, řekněme, politické, ale řekněme i hospodářské, ekonomické moci České republice. Jo. Je to opravdu zajímavé. Ne, tady není o čem diskutovat. Dolejš, tam je to naprosto jasné, když se vlastně roztáhl prognostický ústav do všech politických stran, tak on šel do té komunistické a bylo tam pikantní, že tu legendu měl vystavenou tak, že když v tom roce 89 viděl ty zakázané demonstrace, tak si říkal, že se musí něco stát a proto vstoupil do komunistické strany, protože tam chce udělat ty zásadní změny. Ale samozřejmě bylo to jenom tak, že on se potřeboval dostat, to se mu úplně nepovedlo, do toho nejužšího vedení, samozřejmě tam nakonec nějak byl, ale tak tím zásadním způsobem úplně ty věci hned neovlivnil. Konec konců Jiří Svoboda byl první předseda, který byl velmi zajímavý v té straně, ale potom už se mu to nepodařilo se prosadit, ale nicméně ano, má za sebou velmi silnou kliku a ví, že vědí o něm v té jeho vlastní KSČM, že má různě dlouhé prsty a že vždy skrz něho se bude sedět
bruselská politika, všechny ty agendy typu toho ultraliberalismu, toho libertariánství, prostě z korunovaného LGBT a ničení naší ekonomiky. Takže ano, je to jeden z těch lidí, který byl vlastně dosazen, všech si si vymýšlí ty své agendy, legendy, jak chce do jedné z politických stran a zůstane na politické scéně. Ano, my se obouváme a budeme opravdu končit nejenom, protože už to byla vlastně poslední postava, kterou jsme tady měli na programu, ale i protože se opravdu Stando začínáš trhat v rámci té modulace. Asi je to opravdu, jak ten večer pokračuje, tak stále více lidí se připojuje a dokází k agregaci bandwidth, jako, jak bych to řekl, šířky toho připojení. Takže my jsme probrali Petra Dvořáka, Karla Janečka, Vladimíra Dlouhého, předsedu České hospodářské komory, Tomáše Zimu, rektora Karlovy univerzity, Pavla Rycheckého, předsedu ústavního soudu, Radka Pokorného, kterého si Pavel Rychecký vychoval, Petr Uhl, manžel Anny Šabatové, nebo Josef Tošovský, blízký přítel Václava Havla a předseda tehdejší úřednické vlády. Všechno současní křiklouni, kteří bojují za ty správné demokratické zítřky a hodnoty, ale s absolutní vazbou na minulý režim. Tak to nám ty obrysy té barevné sametové taškařice docela blednou. A možná nám zamrzá i úsměv, když si uvědomíme, že zvítězila vykutálenost tehdejších STVáků, kteří za pomoci KGB zinscenovali státní převrat od začátku až do konce. Jenom taková otázka, na kterou asi neznáš odpověď. Kdyby si znal, tak už by si dával panáka s Frantou Mrázkem na onom světě, i když ty bys byl na docela jiné straně, než je on v pekle, ale víš se přibližně, kde jsou ty plechové sudy zaletované s těmi svazky polistopadových prominentních politiků zakopané, nebo máme tušení o někom třeba, kdo by to mohl vědět? Přece u nás se nic dlouho neutají, všechno se u nás vykecá, nějaká malá hrstka skupin osob polistopadového ministerstva vnitra a blíže neurčený počet STBáků, protože bývalý vrchní velitel ozbrojených sil Varšavské smlouvy Viktor Grigorievič Kulikov, tak on třeba v jednom ze svých rozhovorů pro ruskou televizi uvedl, že sovětská armáda uchovávala citlivé materiály po rozpadu SSSR v plechových sudech, které byly zaletované a poté pohřbené na vybraných místech v zemi. Takže tahle praxe byla v podstatě okopírovaná i u nás, nejenom Aloisem Lorencem, ale i federálním ministrem vnitra Richardem Sacherem, i když on tu úlohu hrál tedy velmi malou za spoluúčasti KGB, buď přímé nebo nepřímé, ale máme tedy tušení o někom, kdo by to mohl vědět? Poslední otázka. Já myslím, že ta otázka není vůbec relevantní, protože všechny informace o této zemi, která je jako řešeto, která je jako cedník, co se týká zpravodajštiny, tak se vlastně všechno o té zemi ví a o těch lidech se všechno ví a ty informace už dávno mají zpravodajské služby z jedné i druhé strany. Takže tady opravdu žádné zakopání sudů nepomáhá. Ne, to je opravdu legenda. Já jsem o tom 100% přesvědčen, to nedával by žádný smysl. Takže ne, jako můžeme si jak si vytvářet legendy, jaké chceme, můžeme si vyprávět, jaké chceme pohádky, ale toto nedává opravdu žádný. Jasně. Co pro mě jako štěchovický poklad. Ano, který taky neexistuje. Je to trochu jako ano, jako to, co už mělo být předáno, to je předáno a to, co mělo cenu zlata, ať už to je třeba v případě Štěchovického pokladu, že jsi to zmínil, ať už je to, co se dá nahmatat a odnést jako zlatá cihla, anebo jsou to opravdu ty seznamy účtů ve švýcarských bankách, kde bychom zjistili, že teda byl opravdu asi zřejmě daleko cennější ten Rothschildův archiv, který spravoval starý Schwarzenberg, což se asi málo ví. O skryté tváři zinscenované barevné revoluce, sametového převratu a několika prominentních postavách polistopadové politiky a veřejného života jsem si povídal s bývalým policejním prezidentem a předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným. Stando, já ti moc děkuju za dnešní pořad, velmi obsažný a velmi rozsáhlý. Samozřejmě my to budeme opatřovat časovými značkami a v rámci rozdělení rozčlenění na kapitoly. To znamená, pokud vás, milí posluchači, zajímá konkrétní osoba, tak si na ní můžete překliknout v popisu
našeho pořadu na kanále YouTube. Takže můžete si to třeba rozkrájet a poslechnout si to, co vás zrovna právě třeba zajímá, ale samozřejmě budeme rádi, když si poslechnete celý rozhovor. My jsme se trošku zdrželi u té barevné taškařice, sametové, plyšové taškařice, ale potom jsme se to pokusili trošku urychlit. Takže omlouváme se, že pořad byl trošičku delší, ale opravdu můžete si potom rozfázovaně kliknout na osoby, které vás zajímají na YouTube v rámci těch časových značek a popisů, které tam k ním jsou připojené. Stando, moc děkuji, měj se hezky, ahoj. Bylo mi ctí, milý Vítku, a naslyšenou s tebou a s posluchači. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, anebo prosím klikněte vpravo nahoře na kanále YouTube na tlačítko odebírat, abyste odebírali tento kanál a nezmeškali jste tak další pořady nejenom se Standou Novotným. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.